Posluchači na Spotify, diváci na YouTube, vítejte u třetího dílu podcastu Obyčejně nebo obyčejní. Jehož hostem je bývalý fotbalista německého celku FC Freiburg a v současné době uh, asistent trenéra B týmu Hradce Králové Pavel Krmáš. Dobrý den a vítejte. Dobrý den. Já ještě takhle, na začátek hnedka veřejně bych chtěl ještě jednou poděkovat, že jste teda díky těm situacím, které se děli, hlavně teda díky tomu covidu, uh, stále nad námi nezlomil hůl a že jsme se teda konečně sešli. A my jsme se sešli hlavně proto, že vy vlastně z Bromova pocházíte. Co jsem našel, tak vaše kariéra začínala právě vlastně v Broumovském klubu někde kolem asi pěti, šesti let, jestli se nepletu. A to je pravdu. Bylo mi řečeno, protože už to samozřejmě nepamatuju, že, na formálně dokonce přivedla mamka, protože teďka sám teda fotbal hrál taky a měl Uh, úraz kolené, takže asi nechtěl, aby se historie opakovala. Nicméně, asi si myslím, že ve skrytu duše byl jako rád, že, že jsem ten fotbal samozřejmě začal dělat, ale takhle mě to bylo řečeno, že mě na fotbal na první trénink dovedla mamka, jestli to je pravda, nevím, ale uh, je to pravda, no, okolo toho pátého, šestého roku jsem začínal s fotbalem tady v Rumově a, a pak to šlo dál postupně. O, já jsem se teda taky dočet, že vlastně vás tatínek ze za začátku trénoval. Jo, jo, tak ono, ono vlastně Taďka mě trénoval do nějakých 10-11 let. E, nejenom ono, ale byl tam ještě, že jo, tenkrát jsem začínal ještě, to už je neboštík, pan Flake, to byl vlastně můj, bych řekl bych, první trenér v takže Taďka se pak jakoby kolem toho vždycky dělal nějakého toho druhého trenéra, nebo tak to dělali tady společně s chlapama, pan Rusnák, pan, pan Lehocký, takže. E, vždycky se kolem toho nějakým způsobem taťka v uzovkách motal nebo, nebo jakoby trénoval a do té doby, než jsem potom přestoupil do náchodá, tak byl u toho vývoje od začátku. A jak to vlastně probíhalo? Vy jste teda říkal, že jste měl nějakýho trenéra tady v Broumově, tatínek dělal asistenta a stávalo se třeba, že vás tatínek trénoval i po tréninzích, nebo jakoby respektive doma třeba? <laughs> no, to je hezká otázka. Určitě, my jsme, jako rodiče jsem mě a sestře, jako řekl bych, věnovali dost do ve svým volným čase, s náma trávili hodně času a, a ještě já si pamatuju, že vlastně s tátou jsem, jsme chodili na starý Bromovský hřiště, tyho počenskýho, kdy tam ještě byla škvára, takže my jsme chodili si s vlastně kopat na škvárový hřiště a, a přes cestu na Tužák chodila mámka se kterou hrát tenis, jo, takže, takže, takhle se mě táta určitě věnoval a, a, plus samozřejmě doma, doma na zahradě a dokonce i doma, doma v baráku probíhaly fotbalové zápasy a, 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 spoustu jako věcí takových, možná dneska to bude takový úsměvný, ale, ale názoval mě prostě techniku, kde jsem musel vracet prostě balony ze vzduchu, placírky, žonglování a tak dále, prostě technické dovednosti. Takže v tom, v tom jsem měl takového podporu a, a neustále, neustále dbal na to, abych abych se snažil zlepšovat. A teď se trošku zeptám, doufám, že se neurazíte. Já totiž vlastní, z vlastní zkušenosti uh, znám v podstatě to stejné. My jsme totiž se ségrou závodně tančili a ze začátku nebo v těch úplných počátcích naše mamka vlastně nás nutila do tréno... no nutila, Ona nás trénovala ještě, když jsme přišli třeba z tréninku a já už jsem toho kolikrát měl plný zuby, už se mě nechtělo. Měl jste třeba stejnou zkušenost, že se vám třeba kolikrát už potom po tom klasickém tréninku doma nechtělo třeba, nebo že vás taťka trošku do toho donutil, řekl, pojď teďka budem trénovat tohle, tamhle to a vy už jste prostě toho měl třeba plný zuby. Hmm. Ani bych neřekl. Já bych, ne, ne, nevybavuju si teda, že, že bych někdy jako měl pocit, že už se mě jako nechce, nebo že bych, já bych ne, nevybavuju si to, ale já jsem ten fotbal měl rád, e, trénoval jsem rád, e, bavilo mě to a nebral jsem to jako, jako povinnost, ale jako koníček. Mm. Jako jo, a, a s podporou vlastně rodičů, nebral jsem to tak, jako, že to bylo něco, co dělat musím, ale co dělat chci. Takže možná, i když tam bylo něco navíc, tak jsem to bral tak, že se mě ty rodiče snaží ještě pomoct, mm -hmm. než aby to bylo jako nějaký nutný zlo nebo nějaká, nějaká, povinnost, kterou musím splnit. Vy jste teda potom, co jste odešel z Bromla, přešel do náchoda. Uh... S tím by mě ještě zajímalo, kdy se třeba vlastně vyvinula nějaká první myšlenka, že se tomu fotbalu budete věnovat jako jednou tak, že vám to bude vydělávat, nebo že to bude ta vaše hlavní práce. Stalo se to někdy během toho přechodu z Broumova do náchoda, během toho, když jste vlastně postoupil do toho většího klubu tady u nás? No, tak to už vám přesně neřeknu, ale určitě, určitě nastala doba, kdy jsem začal snít o tom, že bych si chtěl vyzkoušet, nebo chtěl, že bych chtěl dokázat se probojovat, nebo zahrát si první nejvyšší soutěž tady v Čechách, první ligu. Jo, ale jestli to bylo v 10-11 letech, nebo později ve 14, kdy jsem potom jako přestoupil do hradce, já už si přesně nevím, ale určitě to bylo někde v těle těch letech, řekněme 10 až, až 14, jako v této době jsem možná začal snít o tom, že bych chtěl jednou dosáhnout hrát první ligu. Takže to, to byl takový ten, taková ta meta, která, která, někde v těchto letech určitě musela vzniknout. Ale určitě jsem v, téhle této době nepřemýšlel tak, jako, že bych se tím měl živit. Spíš to bylo takový jako sen, jako něco, co mě hnalo jako dopředu, že bych chtěl, jakože že tam bylo spíš než to, že to, bylo, že, že, to budu dělat profesionálně, že to bude moje zaměstnání, že se tím budu živit. Spíš to dokázat si zahrát tu nejvyšší soutěž. Jo, takže asi, asi, asi takhle. Možná právě, ale i díky tomu Snu jste se potom v roku 1994 přesunul, teda do Hradce. O, kolik vám tehdy bylo? No, tak v roce 1994 mě bylo 14. Tak o, to jste byl ještě pravděpodobně tady v Broumově, ne? To jste na tréninky dojížděl do Hradce z Broumova? No, začátek tam byl takový. Já jsem vlastně přestoupil e na poslední rok do starších žáků. To znamená, že já jsem ještě studoval tady v Broumově a to, bylo, to byla další věc. Uh, jezdil jsem vlastně do Hradce jenom na mistráky, plus dřív ještě byla doba, že se hrála každá, každou středu přátelské utkání. Mm -hmm. Takže my jsme vlastně táta mě vozil každou středu, což prostě za to zpětně musí jako opravdu, mu opravdu uh, hrozně poděkovat. Obětoval se a, a, každou středu jel se mnou do Hradce. Od tam z jsme měli nějaké přátelské utkání po okrese Hradec, prostě jo, do 50 km se někde jezdilo, takže tam jsme jeli na zápas, ta se mnou, eh, odehráli jsme přátelské utkání a zase domů. Takže to byla středa, takhle mě vozil a v sobotu jsme jeli na, na mistrák do Hradce. Jo, tak to se jezdilo buď do Hradce, nebo když se jezdilo, tak do Teplic, do Ústí, do Prahy, do Budějovice, nebo už ani teďka Budějovice. Jako byly to poměrně velké štreky, takže e, to, táto tady jezdil taky se mnou takže ten se se mnou nacestoval víc než dost. A... Takže to jsem studoval tady takže... a trénoval jsem tady s dorostem, možná už i s chlapama dokonce, jo? To, to, tenkrát, kdo to tady trénoval, pan Vít myslím, pan Kolarek, to, takže jsem chodil trénovat tady jako 13, 14 letý, 13 spíš letej, s, určitě s dorostem, ale určitě i jsem se zapojoval potom do, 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 do tréninku, nebo do, do tréninku tady dospělých mužů a, a jak často jsem trénoval nevím, jako s chlapama, prostě co to šlo. Možná jsem si dělal i něco sám navíc a o víkendech jsem pak jezdil ty zápasy do Hradce. No, a když jste tady trénoval už jako uh, zástupce hradeckého týmu, brali vás trošku jako nějakou. Jako nějaký vzor, trošku jako víte, že, že vám třeba, že, že třeba zlíželi, protože vy když jste se pak dostal, k tomu se dostaneme ale dál, když jste se dostal z Německa zpátky do Hradce, tak ve spoustě rozhovorech, ať už třeba s vedením klubu nebo třeba i s tehdejšími hráči, jste byl považovaný jako obrovský vzor pro mladý kluky v Hradci. Nastalo něco podobného už tenkrát když jste teda tady trénoval jako hradeče? Určitě ne, protože já jsem byl 13-letý kluk a trénoval jsem s, s 18-letýma klukama v dorostu nebo s 30-letýma chlapama v Ačku. Jako. Takže, takže to byly spíš jako, že se mě zeptali, jako, že byli zvědaví, jako, jak, jak jsme třeba hráli, ale určitě já jsem spíš, to bylo spíš obráceně tenkrát. Já jsem zlížil mm. k nim, protože uh, jsem jako malý kluk chodil tady na, na všechny že Broumov hrál v neděli na všechny domácí utkání, takže jsem tam měl i, nechci říct vzory, ale, ale k určitým hráčům jsem třeba i, i vzlížel, nebo prostě se mě dávali góly za Broumov, tak tak jsem prostě najednou, jsem se na ně chodil dívat a najednou jsem s nimi trénoval, takže takže to spíš bylo jako obráceně, než že oni by vzlíželi ke mně, tak možná já v těch letech jsem ještě trošku vzlížel k ním. No a když se bavíme o těch vzorech, když se začal hrát fotbal, měl jste nějakého fotbalového vzora? No, tuhle otázku už jsem dostal jako moc krát. No, tak... <laughs> <laughs> já, já, jsem, já jsem jako hrozně jako mladý, uh, jsem obdivoval pelého, jako, jo, ale to mm. prostě pelé to bylo možná proto, že já nevím, ani vlastně proč, prostě. Uh, Sehnal jsem si o něm knížku, kterou jsem několikrát přečetl a sbíral jsem výstřížky. A, a, vůbec jako, jako Brazílie, prostě fandil jsem vždycky, když bylo mít si tak Brazílii. A, ale Peleho jsem měl jako rád, ale, ale ne, ne, ne proto, že by to byl můj vzor. Jako, měl jsem ho rád jako hráče, tak byl to nejlepší hráč všech dob. Tak, Měl jsem rád fotbal jako takový, takže jsem jako ty informace o něm, sbíral a, a tenkrát i, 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 šoty, co byly na videu, takže to, na to jsem rád koukal, ale asi v pozdější době vím, že jsem jako začal obdivovat, nebo k komu jsem jako začal zlížet, tak, tak, se mě líbil Maldýny. Uh, Maldini. Paolo Maldini, tenkrát hrál v AC Milan. Tak, tak, v té době bych řekl, jako, že jsem si říkal tak Maldini, jako, že je jako, dobrý, ale, ale Zpětně ani nevím, proč jako no, prostě, prostě Byl to hráč, který hrál uh, krajního obránce nebo vůbec v obraně. Ale vím, že, vím, že jednu dobu jsem se jako víc na něj zaměřoval, tak to asi to mě tak jako v paměti, že jsem ho jako nějakým způsobem, že to byl první hráč, který jsem jako začal jako trošičku víc jako sledovat. Jako mm -hmm. No a vy jste se potom vlastně v Hradci uh z té mládeže dostal do A týmu, jestli se nepletu, nebo minimálně do té profesionální soutěže. Uh, jaký to byl ten přechod? Z toho nechci se nějak dotknout, ale prostě z toho neprofesionálního do toho profesionálního prostředí. Jo, no, tak ono to, ono to, já jsem měl vlastně do 18 let, že jo, v Hradci, pak, pak jsem to měl takovou, takovou odbočku, já jsem hrál, tam jsem se dostal do A dorostu, takže jsme hráli extra ligu dorostu, a potom jsem teda, ačkoliv už tenkrát byl o mě zájem, jako nabízeli mě vlastně nějakou první profesionální smlouvu a, a, a že budu, jako, abych zůstal v Hradci, v mužích, do dobé mužů, tak já jsem tenkrát upřednostnil školu. Šel jsem teda do Prahy do školy, kde jsem, kde jsem hrál třetí ligu, tři roky zádměru. A potom hrozně rád, jako vzpomínám, a to bych řekl, že mě hrozně moc dalo půlroční angažma u, ve Spartě B, u, u trenéra Kotála, jsme tenkrát postoupili do druhé ligy a ten půlrok mě strašně moc dal, jako strašně moc posunul fotbalově a vlastně už už jsem se pohyboval. Jo, ta, ta admira to byl takový, řekněme, poloprofesionální klub, nebo, nebo spíš jako amatérské, když se za do to dostávali nějaký, nějaký menší peníze, ale, ale ta Sparta B už, už přece jenom působila, nechci říct poloprofesionálně, skoro profesionálně, jo, samozřejmě. Chodili jsme do školy, kluci měli zaměstnání, takže jsme trénovali odpoledne, ale, ale ty podmínky už byly velice slušný, takže jsem už na to byl takový jakoby, trošku předpřipravený. A, a potom teda to došlo tak daleko, že mě se i v té spartě jakoby dařilo, takže vrací samozřejmě si sledovali ten můj nějaký vývoj a, a tenkrát to šlo tak daleko, že že Tehdejší trenér uličný, který trénoval v Hradci, projevil zájem, abych abych prostě nastoupil do přípravy s A týmem a, a od té doby se dá nějakým způsobem datovat moje působení profesionální v profesionálním fotbale. Ještě teda, abych pro posluchače upřesnil, tak pan Kotal, to je vlastně trenér, který pochází z nedalekého náhoda. a když se ještě vrátím k tomu, co jste říkal, tak jste šel do Prahy na školu. Ano. Já jsem se dočet, že jste vystudoval matematiku a tělocvik. Ano. Pravděpodobně učitelství? Ano jak jste se k tomu dostal, nebo, nebo respektive proč jste si vybral matematiku a tělocvik? No tak úplně jednoduchý, tak tělocvik mě vždycky bavil a měl jsem k tomu nějaké, bych řekl asi nějaký předpoklady. Díky sportu pánal, asi. Ano, díky sportu, takže uh, tam to bylo jednoduché, jako jo, tělocvik. Uh, druhý předmět, který ve škole vždycky hrozně bavil a, a, a šel mě úplně jakoby, sám od sebe, tak, tak, byla matematika. Takže já jsem s matematikou nikdy neměl žádný problém ve škole. No a pak samozřejmě se řešilo jakoby vysokou školu, jakou školu, no, takže tenkrát jsem říkal, no tak tělocvik, matematika mě bavila, takže se nabízelo jakoby to učitelství. Tak jsem si říkal, možná to není úplně blbý, protože ty, ty školy budou, byly, jsou a budou, takže, takže by se to uplatnění mohlo jako najít v budoucnu, možná v kterýmkoliv městě. No takže eh, jsem si vybral ten kanál TVS, a eh, obor učitelství teda, dostal jsem se tam, kombinace tělocvik, matika. Já toho nelituju. <laughs> I, když, i, když, I když neučím. Jako. <laughs> no, mě spíš zarazila právě ta matematika, že ten tělocvik, to jsem si říkal, to budete mít asi k fotbalu, ale ta matematika no, to pro mě byla taková trošku. Jo, tak jako spousta lidí je třeba překvapených, nebo, by to, nebo spousta lidí bych řekl, že má i nějaký odpor třeba k matematice, je to, je to bych řekl. Možná z nějaké vlastní zkušenosti, jo, protože ne každý má na matiku buňky. Jako prostě, tak, tak to prostě je, tak já ty buňky jako měl. Na druhou stranu musím říct, že vysokoškol, vysokoškolská matematika a středoškolská matematika je nebe a dury, jako, Takže, takže já, já kdybych se dneska rozhodoval znova, tak už bych do vysokoškolské matematiky nešel taky. Ale, ale prostě zvládnul jsem to. Byly to nějaké hodiny ty odříkání, ale, ale dali jsme to nějak dokupy, protože jsme tenkrát nakonec to dostudovali jenom čtyři v tom, v tom našem oboru, a, takže jsme si jako i navzájem pomáhali a, a ve finále já na to hrozně rád vzpomínám. Jako. A vy když jste vlastně hrál za tu Admiru a k tomu jste studoval, nebo respektive potažmo potom za Spartu, jak hodně se vám třeba myslela škola a právě ten samotný fotbal? Hm, hodně. To, to, jste musel být furt v jednom kole, to jste musel vlastně ze školy na trénink a z tréninku zpátky do školy skoro. No, tak jako dá se to tak skoro říct, protože jak říkám, tak ať na té admiře nebo i na té Spartě se trénovalo podobně, jo? tak tam jsme trénovali, já si myslím, že jsem měl jeden den v týdnu volný. já už teď vám neřeknu přesně, mm. jak to bylo, jo, ale, ale možná jedno odpoledne bylo volný, ale tak, protože jsem byl na denním studiu na té vysoké škole, takže to probíhalo de facto vůbec ty první tři ročníky, jo? nebo první dva, první dva roky, to bylo takový to největší sejto, kde to bylo opravdu intenzivní, že od rána škola do, do odpoledních hodin, tréninky bývaly od čtyř, od pěti, takže já jsem jezdil z, z fakulty, z Evropský, jsem jezdil 50 minut na admiru, prostě tramvají 50 minut tam, 50 minut zpátky, že tam, tam nějaký ten trénink de facto každý den, kromě jednoho dne, o víkendy zápasy. Takže pak jsem přestal jezdit i domů. Do, domů jsem se dostal jednou za čas, rodiče jezdili za mnou. Uh, takže to bylo, to bylo intenzivní. A, a, a do toho ta fakulta je bohužel, jakoby, ať je to fakulta tělesné výchovy a sportu, takže by člověk řekl, že že třeba těm sportovcům tam budou vycházet stříz mm -hmm. tak to paradoxně úplně tak nebylo, jo? protože na té fakultě musíte absolvovat spoustu, abyste se mohl posouvat tak musíte, do dalších ročníků, tak musíte absolvovat spoustu povinných kurzů, mm -hmm. takže týdenních, takže ať to bylo lyžování dvakrát, ať to byly cyklistický, ať to byly gymnastický, atletický, kurz sportovních her, vodák a já nevím, prostě možná jsem ještě něco to zapomněl, jako, tak to bylo třeba osmkrát, kde, kde jsem najednou já musel na týden zmizet a, a když jsem šel za trenérem a říct mu, trenéře, já potřebuju si jako během týdne tady udělat kurz a neukážu se tady, tak, tak to se neříkalo úplně příjemně a, a, jako rozumím tomu, že ani ty trenéři uh, to jako nedělali rádi, ale co jim jiného zbývalo. tak byl mm. jsem student, tak dneska to poznávám z pozice trenéra, když za mnou přijde studenta řekne, že má, že má kurz, tak, tak ho samozřejmě uvolníme. Ale, ale příjemný to nebylo, protože jsem na, vy, na, vypadl na týden z tréninku a, a těm trenérům se to taky nelíbilo, takže, takže to nebylo dobrý. A úplně, co bylo teda nejhorší, tak to byly samozřejmě soustředění. To, to, na to vzpomínám dodnes. Když jsme, kdy jsme, jeli, na soustředění, ať už s Admirou nebo se Spartou a, a oni ty, ty, soustředění, ať letní, nebo, nebo to zimní, vždycky vychází do zkouškového období. Mm -hmm nebo převážně hlavně teda to zimní, to bylo úplně jako nejhorší. Takže v době zkouškového období jsme jeli na, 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 soustředění, kde se trénuje třífázově dopoledne prostě v terénu jste, jo, nebo odpoledne taky v terénu, nebo, nebo na hřišti a pak ještě jste v posilovně a, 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 do toho se potřebujete učit. Takže to bylo tak, že jste měl za den tři tréninky, kluci v 8 lehli do postele nebo v 9 a byli, byli prostě takzvané KO a, a já jsem teda jako v si měl s sebou skripta, učil jsem se a, a, a na to vzpomínám dodnes, jako na tom soustředění. Protože jsem ty zkoušky chtěl mi, jako nechtěl jsem si to nějak přesouvat, a, mm -hmm. takže jsem to vždycky chtěl mít splnění, takže já jsem na tom soustředění se střelal do dvou, do tří, prostě jsem šel na chodbu a učil jsem se prostě, takže, takže to vypětí a ten nápor byl byl extrémní. Uh, ani se zpětně teďka nedivím, že, že kolikrát že jsem byl zraněn, jako jo, protože, mm -hmm. protože jako opravdu to, to bylo hodně uh, dneska už se tomu jako zasměju, ale, ale bylo, to, bylo to až jako nezdravý. Teď, když se o tom bavíme, tak na jedné straně škola, na druhé straně ten fotbal, váš koníček. Měl jste někdy mezi tím čas vlastně i, když to řeknu hodně hloupě, na osobní život nebo na nějaký svoje zkusky, já nevím, s kamarády a tak podobně? Jo, tak jasně, tak to, to samozřejmě, jo, tak to zase takhle. Když, Chcete, tak si ten čas najdete. Takže jak tak je to přísloví, kdo chce, hledá způsoby, kdo nechce, kdo tak hledá důvody. Takže když jste si chtěl najít čas na, na kamarády nebo na nějaký jiný činnosti, tak pokud jste chtěl, tak jste si ten čas dokázal najít a uspůsobit si to tak, abyste aby si to prostě našel. Tak jo. Uh... My jsme se teda začali bavit o profesionálním fotbale. Uh, tam teda se trošku přiznám. Vy jste teda profesionálně začal hrát ve Spartě. Ne. V Hradci. V Hradci. Ano. Uh, v Hradci, z Hradce jste pak cestoval do Sparty, ze Sparty dál do Teplic a potom do toho Německa. Ano. Když se zastavíme právě ještě u té Sparty, za uhum. Spartu, uh, jste měl tři starty v Lize mistrů, jestli se nepletu. Jaký to je pocit? Nebo pro toho fotbalistu, já, nebo já osobně, když se koukám na Ligu mistrů, tak to vidím jako takový to nejvyšší, co ten fotbalista může dosáhnout, nebo takový to, takovou tu největší soutěž, ve který se může zahrát. Jaký to bylo pro vás, když se kluk z Broumova dostane do Ligy mistrů? Já tuším, že se tam hrál tenkrát se Sevijou a víc mm -hmm. si nepamatuju. Mm -hmm. uh, byly to tři utkání, máte pravdu, bylo to na Láciu Řím, uh, na Chelsea a na Bešik, takže Istanbul. Aha. Jo, ale no, je to, jak bych vám to řekl, vy jste to jako by řekl, vystihl, že já, bych, já, to vnímal taky tak, že, že na té klubové úrovni už se možná jako nedá jako víš, dostat než do Ligy mistrů. Tak dobře, můžeme se bavit jako o tom, že se můžete dostat do nějaké soutěže zahraniční, Premier League, Španělská liga, Německá liga a tak dále, podle, každý podle, podle chuti a podle nějakých sympatí, ale, ale, jako na tým jakoby klubový pohárový úrovni, jako asi to vejš nejde, než, než do té ligy mistrů, mně se to tenkrát splnilo, bylo to neskutečné, jako jo, to, to, přišlo to jako blesk čistého nebe, já jsem se vlastně ocitl ve Spartě, tenkrát se ještě hra, Sparta hrála kvalifikaci, takže my jsme hráli, my jsme přestoupili přes Vardar to bylo strašně jako vyhrocený utkání, na to vzpomínám ještě jako dodnes, když, jsme tam byli, tak já jsem tenkrát teda seděl, nehrál jsem základní sestavě, ale seděl jsem na lavice náhradníků a, prostě my, když jsme šli do kabiny, tak jsme tam tenkrát tři dva vyhráli, myslím, nebo dva dva a doma se vyhrálo tři dva, teď už si úplně taky nepamatuju, ale tam na nás lítali prostě zapalovače, mince a různé věci, takže mm. uh, tam jsem se jako poprvé setkal s, s takovou až, až, jako fanatickou kulisou prostě těch, těch fanoušků, Uh, protože to jako o hodně peněz, jo, v té zemístru už, už pro ty kluby jde, o, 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 jde o, hrom, o obrovskou prestiž, ale i o hodně peněz. A, takže já jsem vlastně přestoupil do Sparty a, a, a za měsíc my jsme se uh, kvalifikovali do Ligy mistrů. No a, a, a tenkrát, uh, už ani nevím proč, jako jestli, jestli tenkrát, jestli byl Jirka Němec možná zraněný. A najednou to přišlo, no, tak na Láciu jsem hrál pár minut, ale najednou přišlo utkání na Chelsea a, a, oznámil, že budou v základní sestavě, no, tak to ani nemáte moc čas přemýšlet, tak samozřejmě nervozita tam je, ale já to potom říkám, víte co, je to nádherný, je to, je to skvělý, ale, ale de facto neustále ty kluci potvrzujou, jo, že spousta lidí říká, ty, to je úroveň, ten by to nemohl hrát, ale, ale je to jenom o té šanci, prostě se hmm. tam dostat a, a, najednou zjistíte, že, že ty hráči, který, který, vidíte v televizi a přijde vám to, že to je z jiného světa, tak, tak e, jako můžete, můžete se s nimi jako nějakým způsobem měřit, jako samozřejmě ne individuálně, nejste na takový individuální jako výši, prostě, protože ty, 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 to se se tam potkávali s nejlepšími hráči na světě, ale my jako nebo vůbec ty český, český týmy to mají jako hodně založený na takový té tý týmovosti a na takový té soudržnosti a taktice a, a a tam prostě se můžete s nima měřit, jo asi to samozřejmě není tak, jakože pak můžete porážet nebo bodovat v každém zápase, ale, ale ale je to v tenhle na natolik prestižní pro vás, jo pro celý ten klub a, a možná pro ty velký favority je to je to možná dojde k někdy k lehčímu pocenění, tak, tak, že najednou, my jsme třeba na té Chelsea uhráli 0-0, měli jsme ji trošku štěstí, ale uhráli jste 0-0 a najednou po tom zápase, kdy před zápasem si říkáte, pochybujete možná trošku, zvládnete to, nezvládnete to, a najednou stačí jeden zápas mm. a zjistíte si, jo, můžu a dodávám to, jakoby jsem schopen, jako, ano, vidím spoustu nedostatků, který, který, jako mám, že musím na sobě pracovat, ale ale jsem schopen prostě obstát nějak jo, na nějaký úrovni. A to potom je jako nějaká, nějaký motiv k tomu, abyste se jako dál zlepšoval, ale, ale máte ten prožitek, jsem schopen. Zeptám se hodně hloupě, byl jste nervózní? Ano, určitě. Jo. Já, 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 si myslím, že jako určitý část nervozity je dokonce zdravé, Jako jo. Když, když jí ty nervozity moc, tak to samozřejmě úplně dobrý není, to pak je kontraproduktivní, ale uh, já jsem byl i nervózní vždycky trošku, až do konce kariéry, i v Hradci, když jsem se vrátil z Německa potom do druhé ligy, tak taky jsem byl vždycky, vždycky, tam bylo takový to, to vnitřní takový trošičku napětí a myslím si, že to bylo takový jako dobrý, protože jsem jako vnímal, že, že o něco jde, jakoby, jo, že, že by to nebylo úplně hostejný. Samozřejmě, že se s časem naučíte s tím pracovat, když, když pak hrajete tu ligu opakovaně, tak, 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 se s tím naučíte jakoby vnitřně jako nějak uh, se s tím zžijete, s tím pocitem a, a přijde vám to po určitý době takové trošku jako normálně. Mm. Jako jo. Takže vždycky, když něco poprvé, tak je to takový jakoby mimořádnýho něco, takže, takže asi ta nervozita tam byla větší než obvykle, potom už bývala, ale, ale, ale zase na druhou stranu, kdyby tam nebyla, tak by bylo vlastně něco špatně. Ještě se zeptám možná hloupěji, byl jste o to nervóznější tím, že jste hrál vlastně v tom zápase pozici třeba stopera? No já jsem ještě v té době stopera nehrál, já, když jsem hrál ligu ve Spartě, tak jsem hrál pozici defenzivního záložníka, Aha. což možná bylo lepší, že jsem nebyl úplně, že samozřejmě teď ze zkušenosti můžu říct, že vlastně pro mě takhle to vnímám já hrát v obraně uprostřed obrany je mnohem větší zodpovědnost, než hrát uprostřed zálohy. Mm. Protože, protože, prostě, když uděláte chybu jako obránce, tak za váma už je jenom brankář. Zatímco, když uděláte chybu jakoby na pozici defenzivního záložníka, tak za váma ještě jsou furt ty čtyři obránci jo, a brankář. Takže ta zodpovědnost tam není třeba taková, jo, samozřejmě, každý, kdo je na tak má nějaké svoje úkoly a má nějakou, nese zodpovědnost za to, co s tím míčem udělá, ale, ale samozřejmě. Ty chyby uprostřed zálohy třeba nejsou tak často potrestaný, nebo nejsou tolik vidět, jako když je uděláte mm -hmm. na pozici stopera. Ještě když se bavíme vlastně o těch pozicích, vy jste měl možnosti vlastně rozkoušet vlastně všechny pozice. Jo, jo. Já bych dokonce řekl, že opravdu všechny, včetně, včetně teda brankáře. Brankáře jsem si vyzkoušel jednou v náchodě, to bylo ještě v v žákovský kategorii. Je bylo to jenom jednou a, a tenkrát trenér říkal, že by bylo lepší tam pověsit hrábě, že, že, ty by možná, možná, možná někdo někdy trefila, hmm. že by jako zabránili gólu, takže uh, v té brance se to úplně nepovedlo, takže tam jsem měl teda zkušenost jenom jednu, jednu, jednu takovou jedinou. Ale jinak já jsem vlastně v Romově začínal <laughs> v útoku a postupně jsem se propadal v úzovkách přes uh, Nějakého záložníka, kterého jsem hrál uh, potom v náchodě, v raci, až do obrany. Tam jsem vlastně s tím jsem začal vlastně na ale pak jsem se, když jsem začal hrát ligu v Hradci, tak jsem hrál na pozici defenzivního záložníka. Jo? Takže já jsem začínal hrát ligu v Def defenzivní záložník, ve Spartě, defenzivní záložníka až v Teplicích, kde jsem teda začínal taky defenzivního záložníka, ale jsem se postupem propracoval na krajního beka, krajního obránce a z krajního obránce teprve až do prostřed obrany a to už mi teda zůstalo až tam už jsem vlastně, už v Teplicích jsem končil jako stopér a v Německu už jsem byl jenom stopér. A to bylo na váš poput nebo spíš na poput trenéra, že vás stahoval? Ano, tak jakoby... já, moje, víte co, tak já měl jsem takovou postavu, která mě předurčovala spíš jako hrát v těch, těch zadních řadách a navíc jsme se potom jako sešli, eh, Dva hráči, konkurenti na, na jeden post, a trenér chtěl, aby, aby jsme hráli oba. Takže vlastně jednoho musel nějakam, nějakým způsobem někam uklidit. Mm -hmm. Takže tenkrát to bylo za trenéra Marečka v Teplicích nebo štíka, taky už bohužel. Tak ten mě poprvé postavil na kraj obrany. A já jsem mu za to dodnes vděčný, protože, protože si myslím, že to byl krok jakoby správným směrem že asi opravdu jsem byl předurčený hrát v obraně. Na druhou stranu musím teda říct, že jsem v té záloze hrál strašně rád a že jsem se tam dokonce cítil líp, ale bohužel jako hra, neměl jsem na to úplně uh, fyzicky. Jo? Hmm. Ta, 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 ta hra u, v té záloze je prostě dneska bohužel o jako velice dobrý fyzické připravenosti, o nějaký kondiční úrovni a a já jsem prostě nebyl až tak na tom dobře, abych, abych to prostě byl schopen všechno jakoby oblítat. A, a přece jenom v těch zadních řadách si můžete trošku spočít. <laughs> um, vy jste se bavil o té, nebo zmiňoval jste tu postavu. Já teda, abych se přiznal, tak i na život jste teda mnohem větší, než jako na fotografiích. A <laughs> um, i s tou postavou... Se vlastně pojí to, že vás spousta uh, médií, spousta hráčů, ale asi i trenérů viděla jako hráče, který má dost převahu ve vzduchu. Vlastně všichni vás, nebo většina vás označuje jako dobrého hla uh, hlavičkáře? No, tak asi, asi jo, tak. <laughs> Otázka, no, tak. Uh... Víte, co já bych řekl, že to jsem dostal bylo mi dáno prostě jako opravdu dobrá odrazová schopnost, jo, od, od, pána Boha, prostě to mi sudíčky nadělili, takže já jsem opravdu byl schopen skákat jako hodně vysoko a měl jsem i, i k tomu dobrý timing, takže jsem si ten balon dokázal najít a dokonce uh, jo, že ještě to vzniklo nekrát na admiře, takže já jsem jako opravdu málo kdy prohrál jako hlavičkový souboj. Poli, bavíme se o, o tom mm -hmm. poli, ať, ať už to bylo obraný nebo útočný, tak jsem opravdu ty hlavičky soubě vyhrával. Dokonce kluci mi říkali, jakože, že lítám prostě, jako, jo, že jsem opravdu vyskočil a čnil jsem nad všema a, a měl jsem i takový pocit jako, že opravdu se skoro až dokážu v tom, v tom vzduchu zastavit. Jako, jo, nebo když se, když se díváte na takový ty basketbalisty v NBA, tak jako, vám přijde, že, že jsou v tom vzduchu strašně dlouho. Tak já měl stejný pocit, jako, mm -hmm. by, nebo stejnou takovou, že opravdu. Se dostanou jako vysoko a, a těžil jsem z toho. Určitě jsem tím letím na sebe nějakým způsobem. E, měl jsem ještě k tomu postavu, že jo, nad přes 190 cm, že už, už jenom ta postava a plus ten výskok, dobrý timing, tak bylo těžký mě jako přehlavit. A na druhou stranu, e, na to, kolik jsem, nebo jaký jsem měl takovýhle předpoklady, tak tak si myslím, že jsem mohl dát jako v té kariéře mnohem víc gólů. Takže jako, to, to mě možná trošku mrzí, že, že jsem nebyl. E, efektivnější a, a, možná neměl jsem takový ten správný timing a neměl jsem si ten balon v tom vápně najít tak jako, nebo neměl jsem tam takový, to, takový ten úplný hlad nebo to přesvědčení nebo takovou bohužel no, tak pár gólů jsem dál, jako někdo, někdo, některý obránci jo, jsou rádi, když dají jeden gól tak, no v český lize jste jich dal devět, jestli jsem správně počítal. No pořítal. a mohlo by jich třicet třeba aspoň jako, nebo když to nebo Protože jsem se jí, někdy jsem se jí do těch šancí dostával a neuměl jsem to třeba úplně proměnit i, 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 i tou hlavou. Ale v tom poli jsem byl nepříjemný. Jako jo, to, to zase <laughs> si myslím, že, že jsem na sebe tím upoutal nějakou pozornost a, a, ty lidi jsem tím jako zaujal. Když jsme se bavili o tom létání a o těch chlovičkových soubojích, tak po přestupu, po přestupu do Teplic vás vlastně během jednoho zápasu hnedka asi po čtyřech minutách potkalo dost nepříjemné zranění. Vy jste si během toho hlavičkového souboje vlastně zranil v obě dvě ruce, respektive zlomil. No, tak to, je, to je taková epizoda, na kterou nespomínám, jsem není úplně rád, ale, ale zase jo, e, e, spousta lidí mě tenkrát říkalo, že to byl nekoordinovaný pád. Já, já s tím prostě dodnes nesouhlasím a Uh, Mně se tenkrát stalo v se Spartou. Byl jsem v souboji, v, hlavičko, v hlavičkovým souboji s Liborem Doškem, který má nejen kolem dvou metrů. Vist, Libor Došek tenkrát vyskočil taky do vejšky, takže on sám byl ve vejšce, už prostě v obrovské vejšce a já jsem ho tenkrát ještě byl jakoby půl metru nad ním. Jo. Takže to bylo ještě v té době, kdy, kdy, já opravdu jsem neměl žádný zábrany a, a opravdu, jak se říká, tak jsem skoro lítel, by, opravdu, že to bylo až, až kolikrát jako neskutečný, co, co jsem všechno dokázal, jako odvrátit od hlavičky. Takže já jsem se dostal prostě vysoko nad něj, ale oni Libor tenkrát e, jako zatáhl za dres a, a, a v tom vzduchu mě rozrotoval. Takže rozrotoval mě a, a když vás rozrotuje, no tak, tak padáte prostě po hlavě dolů. Jako jo. Už jsem prostě nedopadl na nohy, ale, ale, ale prostě dopadal jsem na ruce a dopadal jsem na ruce před sebe a, a ty ruce prostě praskly, protože to byla taková energie a taková vejška a, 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 taková síla, prostě, že, že se prostě dopadl na ruce naprosto, naprosto normálně, jako když, když, padáte, tak, tak prostě je, úplně půdový chování, že, že, před sebe dáte ruce, protože kdybych nedal ruce, tak jsem spadl jako na obliči. Hmm. jsem dal před sebe ruce, ale ty ruce to prostě nevydržely a, a, praskly, no. takže uh, to nebylo úplně takový hezký, jak, takže tenkrát jsem hnedka ještě e, tu noc byl operovaný a, a naštěstí to dopadlo všechno dobře, i když ještě musel jsem pak na nějakou reoperaci, vydadilo mě to skoro na půl roku, nebo až tři měsíce z, na půl roku, dá se říct, z toho e, vrcholového fotbalu a já teda ještě musím dodat, že byl to možná i takový okamžik, kdy od téhle chvíle já jsem začal mít trošku respekt, mm -hmm. jo, že už bych řekl, že už od té doby jsem nikdy neskákal a nešel do těch hlavičkových soubů tak uvolněný. Nebo šel jsem tam už s určitým respektem a s určitým strachem. Jo? A i když jsem byl pořád úspěšný a, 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 a vyhrál, tak už tam byl určitý blok. A ten prostě jakoby zůstal. Potom na tom zranění. I když všechno funguje tak, jak má, a, a, a prostě zaplať mám mu to jako dopadlo dobře, ale, ale určitý blok zůstal a, a ten jsem si nesel až do konce kariéry. Vlastně, co pak pro fotbalistu znamená, když je na půl roku jako vyřazen z toho vrcholového fotbalu? Jak byste to spíš asi psychicky vnímal, tohle tu celou situaci? No, tak je to, je to, jako, jako každý jiný zranění. No, tak e, říkám, já jsem byl operovaný, takže potom nastupuje nějaká cesta rehabilitace. Takže e, já jsem začal rehabilitovat. E, ty ruce se hojily poměrně rychle, jo, protože mám tam železa dodnes. Ale bohužel teda tenkrát ještě tady byl jeden nerv, byl nějaký utlačený, takže, takže e, e, nefungoval prostě tak, tak, jak jsem měl. Neudělal jsem určitý pohyby, taková jemná motorika mě, mě nešla, takže jsem musel na reoperaci, kde mě kde mě ten nerv znovu jako ve vojenské nemocnici uvolnili, takže potom jsem znovu rehabilitoval, cvičil jsem. No a, a já jsem neměl nic s nohama, jo, takže já jsem se potom poměrně brzo, za tři měsíce, zapojil, že jsem začal chodit běhat, možná jsem začal dělat nějaké přihrávkové cvičení, ale vůbec jsem nechodil do žádných kontaktů. A tohle to se stalo někdy v září a já jsem potom začal naplno, že jsem se do, do plného tréninku vrátil na začátku ledna do, do zimní přípravy. Ale furt bylo teda v té, v té hlavě to, že, že nesmím na ty ruce spadnout. Mm -hmm. tak, jo, to, to bylo furt takový, jako, že, že to nebylo zkoušené, ačkoliv už jsem rukama hejbal, točil všechno, jsem jako zvedal, ale ještě jsem na ně nikdy jako nespadl, jako, jako ten náraz, jako co se stane. Jako, jo. A pamatuju si dodnes i v tom tréninku. To, to, chodit do těch soubojů a do všeho, tak jako hlavně abych nespal, jako jo. Mm. No až se stalo teda to, že, že jsme hráli tenkrát přátelák, to byla nějaké, myslím, typ ten, ten sportliga, a najednou je tam ten zápas, jako jo, a, a najednou tam je takový to, že musíte, a, ne, a ne, už přestanete se jakoby hlídat, a najednou jsem na ty ruce spadl, a najednou jsem na ty ruce dál, a najednou jsem na ně spadl, a nic se nestalo. A to, mm. byl ten, to byl ten moment, kdy jsem si uvědomil, jo, dobrý, můžu, Funguje to, vydrží to a, a začal jsem se zase věřit a, a začal jsem potom zase do těch soubojů chodit a začal jsem ty ruce používat úplně, naprosto naprosto běžně. Ale takový ten trošku blok z takových těch maximálních výšek tam jakoby trošku zůstal, ale, ale jako potom uh, ty ruce začaly, jsem začal, přestal jsem mít strach z toho spadnout nebo někoho zatáhnout za dres, nebo se s někým přetlačovat nebo. Jo, protože i, v tom vápně to kolikrát bylo takový jako samozřejmě vyhrocený. Jo. Mm -hmm. je, to, je, to, až strkanice různý a, a je to agresivní, že jo, takže, takže, někdo ji dostanete přes ruce, že jo, protože se tam taháte. Takže, takže od té doby to prostě fungovalo. Pomohla vám během tohohle toho období i podpora vlastně týmu, protože já jsem se zase na internetu dočet, že vlastně téměř skoro hnedka po tom zranění za váma byl vlastně kouč a postupně začal chodit i celý tým, vlastně hráč po hráčovi. Pomohlo vám to po té psychické stránce? Jo, určitě, tak tohle, tohle, vám určitě pomůže, protože v tu ranou chvíli jste jakoby na dně, myslíte si, že Ten sport máte jako jako středobod světa, mm -hmm. jako jo, myslíte si, že, že, že to je to nejdůležitější na světě, což samozřejmě s nějakým odstupem času e, už samozřejmě vnímáte jako by jinak, jo, ale, ale tenkrát jsem to měl, jakože, že ten fotbal je, je, vše, je všechno prostě, takže takže jsem byl zraněný a, a, a ta podpora e, nejenom týmu, jako jo, protože se mnou přišli kamarádi z, z týmu hnedka druhý den, po operaci ráno, trenéři, takže. E, Uh, tak, to, tak to bylo velice příjemné, ale, ale už, už tenkrát jsem uh, byl se současnou manželkou, takže, takže i, ona byla vůbec první, jo, která, která za mnou byla, takže od té jsem měl taky maximální podporu od, od rodičů, takže to potom jako vnímáte, že, uh, uh, že taková ta... Psychická, psychická podpora a když máte se pak jako velkou opří, tak je to strašně důležité. No a vy jste se pak vlastně z Teplic dostal do té německé ligy, do toho Freiburgu. Pamatujete si nějak, uh, jak přišla ta nabídka? Nebo, nebo respektive takhle. Já jsem čet, že tehdy skauti německý byli právě v Teplicích no. na zápase podívat se na jiného hráče. Přiznám se teda, že si nepamatuju jméno, ale že si s chorou okolností vyhlídli právě vás. Jo, no, je to tak, no, co jsem se dozvěděl teda až, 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 po nějaký době. Já samozřejmě jsem potom hrál, teda, jak už jsem, už jsem vám říkal, že jsem, měl, že jsem měl sen, abych si zahrál někdy tu první fotbalovou ligu, tak, tak ono to samozřejmě šlo postupně, takže nejdřív jsem z toho, když se k tomu ještě teďka úplně, úplně vrátím, jako udělám takovou odbočku, tak, tak hrajete někde tu extraligu dorostu, pak začnete hrát třetí ligu, a říkáte si, Ježíš, to je rychlý no, ale tak hraju třetí ligu. Jo. A zvyknete si na to, pak začnete říkat, Ježíš, tak kdybych teda někdy tu, tu první ligu, tak pak se do té první ligy dostanete a najednou hrajete, zvyknete si na to a říkáte si, je to super. Pak začnete snít, jako říkat si, Ježíš, Mariatovi, je, kdyby se mě povedlo někdy dostat se do nějakých zahraničních soutěží. Já jsem třeba vždycky jako říkal, třeba do druhý rakouský, kdybych se jako mm -hmm. do, dostal nebo někde naučil se hřeč. Jako a, a, a tenkrát vlastně přišla najednou nabídka z druhý německý, ale jak teda k tomu došlo, ještě abych, abych vám řekl, což jsem se potom dozvěděl zpětně po nějaké době působení ve Freiburgu, protože pak už jsem tam samozřejmě poznal ty skauty, a který mě to tenkrát vyprávěli. My, my jsme byli tenkrát na, soustředění, my jsme na soustředění v, Rakousku a hráli jsme tam přátelské utkání. A tenkrát, co jsem, jak, jak říkám, jsem se dozvěděl až, až poté, Freiburg tvořil úplně nový tým. Jo, oni, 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 tenkrát nějak o gol, teď už nevím, jestli o gol, se stoupili z Bundesligy nebo o gol, jim chybil gol na to, aby z druhé ligy postoupili do první. A myslím posadu, si, že gol chyběl. Gol chyběl, toho chybil, můžu ano, skočit. já si to myslím taky tak. Že gol jim chyběl na to, aby postoupili do, do Bundesligy. A, a, ten trenér, který tam ten, tenkrát byl Finke, který byl 17 let u týmu, tak skončil a přišel nový trenér. Trenér Dud. A tvořili úplně nový tým, komplet. Takže oni, oni si chtěli vytvořit svůj vlastní kádr, no a tak, tak samozřejmě oslovali skauty a, a, a tak dále, manažery a, a, a tenkrát tam bylo nějaké doporučení právě na Martina Kleina, který mm -hmm. byl můj spoluhráč v Teplicích, stoper, tenkrát e, hráč, reprezentant do 21 let a jeli se na něj podívat, protože jsme byli v Rakousku, takže z Freiburgu to bylo kousek, nebo kousek tři hodiny, dejme tomu. <laughs> takže se jeli na něj podívat a a prostě v tom utkání e, jsem nějakým způsobem je zaujal já, jo? což beru zpětně, jakože to byl nějaký osud opravdu, ale, ale, ale já to pak, už jsem toto vyprávěl kolikrát, teďka říkám i, i, i klukům v kabině, jo? nebo te, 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 teďka vlastně svěřencům, že já říkám, že je potřeba ke každému, nejenom tréninku, ale ke každému přáteláku přistoupit na 100%, protože mm -hmm. já nevím, tenkrát k tomu, protože já. Já jsem měl nějakou pozici jakoby v těch teplicích vybudovanou už, už, za ty roky, jako jo, jsem, ale, ale, já jsem tenkrát k tomu zápasu přistoupil na, tak jako jsem přistoupil ke každému zápasu, jo, takže a možná i proto mě třeba i ten fotbalový pán Bůh odměnil, jako kdyby to byl, hrál jsem to prostě na 100%. A, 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 tím, že jsem to hrál na 100%, tak, tak jsem možná toho, kdo se tam byl podívat, oslovil. Protože kdybych že tenkrát řekl, no, tak teď se mi nechce, nebo já nevím, jsem unavený, nebo tak bych ho, neustl, tak bych ho neupoutal. A nikdy bych se do toho Německa nedostal. Jako jo, takže, a, dostal, a, vybrali by si místo mě někoho úplně jiného. Takže já vlastně tím, že jsem k tomu přistoupil se vším všudy, tak a nevěděl jsem, že, že někdo se tam měl podívat na toho mého spoluhráče, potaž, jako, ale prostě jsem k tomu přistoupil tak, jak jsem k tomu přistoupil. A tenkrát jsem oslovil teda, uh, toho dotyčného skauta, takže ačkoliv jeli, oni se jeli podívat na, na, něj, tak si vybrali mě. Takže pak jsem se ještě dozvěděl, proč jsme tam hráli ještě další přátelák, tenkrát proti Hoffenheimu, to, to, to ještě byl tenkrát Hoffenheim ve třetí lize, ale tak oni to mohli aspoň srovnat s německým fotbalem. Takže se jeli pak podívat už na to druhé utkání, ale to už nejeli na něj, ale na mě. Mm -hmm. To jsem, jo, tak, e takže si to mohli porovnat, protože tenkrát Freiburg byl ve druhé lize, hráli jsme s u lígou takže se nějakým způsobem porovnali a, a pak to nabralo strašně rychle spát, že my jsme se vlastně z toho, z toho uh, soustředění vrátili a já už uh, na cestě, na zpáteční cestě mě najednou volal můj agent tenkrát a říkal mě, že, že má o mě zájem Freiburg a, a, a že by, že, to jsem se právě dozvěděl i, že se tam na mě byli podívat nebo respektive, že jsem je v těchto těch utkáních a, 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 že to došlo tak daleko, že, že se mnou chtěl uzavřít smlouvu. Jako, takže, takže to nabralo strašně rychle spát. My jsme se vrátili ze soustředění. Já jsem ještě odehrál jedno mistrovství utkání za Teplice a, a po tom utkání jsem letěl do Freiburgu podepsat smlouvu a, a, už jsem tam de facto zůstal. O tom, co vám agent zavolal, bylo to pro vás bezmyšlenkovitě bez se jako rozmyslet na to říct ano, nebo No, to, to, byl, to jako, byl to šok, jako jo, tak já jsem samozřejmě strašně mile, mile překvapený a, a, najednou jsem jako byl úplně jak ve snu a teď, teď najednou jsem jako nevěděl vůbec, byl jsem z toho takový strašně překvapený. Uh, takže ale říkám, ono to navrlo strašně rychle spát, takže samozřejmě jsem každý den na to myslel, ale nikomu jsem to neříkal, protože to tenkrát jako ještě bylo. Nikde v týmu jsem to neříkal, ale tenkrát jsem to probídal s, s, s manželkou a s rodičem a, a, a říkám, pak, pak to bylo prostě do té dne. Já jsem byl ve Freiburgu s podepsanou smlouvou a, a, a říkám, kdyby mě někdo řekl, že, že během 14 dnů je něco takového možný, tak, tak bych mu nevěřil. Jako mm. takže... Bylo opravdu strašně rychlý, ani nebyl vlastně čas moc na nějaké rozlučky, na nějaký přemýšlení. Prostě to přišlo a a to tak bylo. jako. Z mého pohledu, po tom, co jste tu smlouvu podepsal, tak pak začaly ty největší starosti, protože jste se vlastně z Čech musel přesunout do Německa. Jak tohle to všechno probíhalo? Nebo třeba... I jak náročné tohle všechno bylo, co se týče hledání nějakého bydlení, hledání nějakých uh, úřadů, kde si necháte přepsat jaký uh, papíry a lejstra a tak podobně. No, bylo to rychlé, jak říkám. Tak tady v Čechách nebylo na nic čas, takže my v Teplici, co jsme bydleli, tak uh, manželka tam ještě pracovala, takže tam měla nějakou výpovědní lhůtu, než potom přijela za mnou. Takže uh, ta vyřídila veškerou administrativu tady v Čechách, ukončení bytu v Teplicích a tak dále, to všechno. To vše, vše, všechno tenkrát uh, oblítala ona a já samozřejmě jsem naložil auto, kufr, zadní srdla, všechno plný a, a, a jel jsem do Německa. Přijel jsem, přijel jsem uh, na hotel, dostal jsem adresu na, na hotel, takže jsem přijel na hotel, kde jsem se ubytoval, druhý den přespal jsem, druhý den uh, jsem měl uh, oběd uh, s trenérem a se sportovním ředitelem tenkrát. Za pať jsem byl jazykově relativně vybavený, protože jsem uměl anglicky, nebo uměl, domluvil jsem se anglicky. A německy to nebylo nic valnýho. Měl jsem dva roky jakoby němčinu na škole, ale, ale to bylo na střední a, a tu jsem tenkrát už potom nějakých deset let nepoužíval. Měl jsem tam takový ty základy, takový to ich B&B, ich rhat, takový ty opravdu ty, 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 ty základy, jo, ale nebylo to na, na úplný domluvení. Ale tak s tou angličtinou jsem se nějakým způsobem domluvil, odpoledne jsem šel na trénink a pak samozřejmě, co se týče toho fotbalového, tak to bylo rychlé, tak tam máš představy v kabině a tam to jde rychle, tam ty spoluhráči jsou na tohle to zvyklí, je to takový, je to běžný, že přijde někdo nový, tak to prostě se začlení a... A vůbec v tom Německu je to, je to takový jako jako multikulty prostě mm. mezi, ze všech různých koutů světa, takže tam je to vůbec jako skoro, skoro uh, nic mimořádného, prostě, že přijde nový hráč od někoho jiného než z Německa. Ale potom takové ty věci ohledně bydlení, tak mě tenkrát v Freiburg měsíc platil bytování na hotelu a, a oni tam mají uh, lidi na to, který, který mě pomohli uzavřít veškeré pojištění, uzavřít, najít byt, udělat, já nevím si, konto bankovní a, a, a nahlásit, já nevím, už nevím, co všechno to obnášelo, jako jo, potom, takže, takže, na to jsem měl tým lidí, protože jsem, to samozřejmě jsem neviděl, nic, kde je samozřejmě, nevěděl jsem, jak to funguje, na to, abych si zařídil takové věci, tak jsem nebyl jazykově vybavený, možná jako na kolámanu angličtinu bych se domluvil, ale německy určitě ne, takže v tomhle tom mě samozřejmě pomohl, pomohl ten klub, který na to má lidi a, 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 který prostě vám v tomhle tom pomůžou. A já jsem teda dostal hnedka od začátku, tak jako každý cizí hráč, učitelku nám byla přidělena, která nás učila německy. Já jsem to, využíval poměrně intenzivně, protože jsem si říkal, že mám vlastně možnost se zadarmo naučit německy, tak, takže jsem měl dvakrát v týdnu hodinu, hodinu němčiny a strašně rychle se dostanete do té řeči, nehledně na to, že já jsem tam jako nějaký lehký základ měl, takže mě se to, jako o to učilo lehčeji. Samozřejmě jako nejdůležitější bylo naučit se ty, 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 ty fotbalové fotbalový pokyny, aby, aby, si člověk mohl komunikovat se, se spoluhráčem na hřišti, aby, aby chápal aspoň to základní, co po něm chce ten trenér. A, a potom takové ty, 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 věci do toho běžného života, tak, to už potom jde rychle, protože jakmile jste v tom prostředí a neslyšíte nic jiného než Němčinu, tak, tak to jde rychle. E, rozumíte poměrně rychle, mluvit už je, už je samozřejmě horší, ale, ale když mluvíte, tak, všichni mají jako nějaké pochopení toho, že jste, že jste cizinec a, a, odpouštějí vám takové ty chyby, takže já jsem se vůbec nebál mluvit a postupem času I, i, ta Němčina si myslím, že se mě jako zlepšila natolik, že, že jsem se byl poměrně schopen dobře plně domluvit a to mi my, myslím zůstalo do i když <laughs> některý slovíčka vyparává, ale, ale když pak kým komuniku, tak, tak se poměrně rychle do toho dostanu. No a a pak, už, pak už to jde rychle, jako, tak e, byla tam zase ta nervozita, jako jak, jaký to bude to přivítání v cizí prostředí a tak dále, ale to prostě vlastně přijde a, a, a takhle se luskne a ani se nenadějete a, a jste prostě v tom týmu a jste tam začleněné a, a snažíte se fungovat na maximální úrovni a, a plnit to, co máte. Jaký teda to přivítání od samotné kabiny bylo? Protože vy jste teda říkal, že jsou na to zvyklí, že, že to teda asi mají častěji, než to máme tady u nás v Čechách. Je... A, pardon? Ne, já jsem na to skočil, ale chtěl jsem vám říct, že to přivítání je mnohem, paradoxně mnohem jednodušší než tady v Čechách. Jako jo. Protože to přivítání je takový, že přijdete do kabiny, kde, kde kam mě teda přivedl ten krátký tak přijdete do kabiny, tak, takže se pozdravíte. Ahoj, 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 tak ty hráče třeba neznáte jménem, ale potom přijde trenér, který vás představí oficiálně, včetně včetně sportovního ředitele. A to bylo víceméně všechno. Mm. A, a nic víc, nic míň. Tady v Čechách je tohleto podobný, Samozřejmě, když přijde hráč, tak většinou když přijdete do, do, týmu, když jsem přišel do Teplic, tak, tak jste těm lidem rozuměl. Jo? Tady, tady, jsem jako přišel a byla tam ta jazyková bariéra, nebo v ozovkách jazyková bariéra, tak já říkám, já jsem byl schopen se dorozumět. Ale, ale tím to končí. Tady v Čechách jsou zápisný, když to tak řeknu, kde prostě musíte zpívat, platit určitý sumy prostě jako do, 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 do týmový kasy. Prostě to jsou takový, takový prostě pravidla, jako e, interní té kabiny a, a je to všechno mnohem, protože potom zpívat před celou kabinou, jako úplně nic příjemného není, jo? tak nic takového jako v Německu není. Jako jo? Prostě tam vás jenom představili a, a tečka. A, a tady prostě musíte zpívat a, a, a to, to jsem byl jako nervózní. Jako to, to, to musím říct, že jsem byl víc nervózní skoro než v Německu. Jako že, ale, ale tak po téhle stránce to bylo, říkám, jako relativně, relativně jednoduché. No, a když jste tam vlastně byl poprvé nebo třeba i po tom prvním tréninku, byl někdo z těch tehdejších hráčů, s kým jste si padl do oka, s kým jste třeba navázal uh, nějaký dlouhodobější přátelství. Po případě třeba někdo, kdo vám uh, ten Freiburg jako ukázal, kdo vám řekl, uh, když to hodně jako vyženou do extrému, třeba já nevím, tady je dobrá restaurace, tamhle třeba chodíme s klukama si odpočnout a tak podobně? Já jsem měl velkou výhodu ještě v tom, že, že tenkrát, když já jsem přišel do Freiburgu, tak tam působil jeden Slovák, mm -hmm. Henryk Benčík, takže a bylo to opravdu jak, jak nějaký osud, jo? Že, že, já jsem našel bydlení naproti němu, jo? takže my jsme, my jsme bydleli 20 metrů od sebe, On měl, takže ten ještě navíc mě v těch začátcích, když jsem byl jakoby v Ouskech a něco jsem neviděl, tak on mě ještě pomohl, protože on už tam byl já nevím kolik let, takže on, se, takže on, on mě právě ukázal, kam, kam se chodí na jídla, kam chodí na jídlo do, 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 do restaurací kde když jsem si potřeboval, já nevím, vyřídit telefon jako mobil, prostě uzavřít smlouvu, tak chtěl se mnou, pomohl mi. Takže v tomhle to mě byl jako hrozně nápomocen, měl hrozně fajn manželku, která, která, nás, mě, protože ty první dva měsíce, nebo dva, jsem tam byl jako bez manželky, takže mě, mě, často brali k sobě na oběd, jako mm -hmm. jo, na kafe, takže to bylo takový, takový hrozně fajn. A uh, takže po této tý stránce mě on jakoby, zasvětil jakoby do toho života ve Freiburgu, kam chodí kluci, fotbalisti, takže jsem tam, takže jsem, víceméně jsem byl jeho jakoby, takový parťák a, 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 chodil jsem víceméně všude s ním. Jo. Takže to bylo, to bylo takový trošičku ulehčení a, a takový, takový, takový bonus pro mě. Udržujete s ním třeba nějaký vztah dnes? Ne, bohužel ne. On teda potom po roce, myslím, s Freiburgu odešel, tak tenkrát byl ve Frankfurtu a pak ještě, tak to jsme poměrně dlouho jsme jsme byli v kontaktu, i říkám s tou manželkou, tak to bylo takový fajnový, měl dvě děti potom, tak jsme se relativně dlouho ten kontakt udržovali, ale teď to úplně vyšumělo vlastně v médiích hodně probíraná událost, co se týče vás ve Freiburgu, byla Evropská liga v roce 2012, když jste se vrátil zpátky do Liberce, kde jste teda nakonec remizovali 2-2. Podle médií se vám v Liberci nikdy moc nedařilo, až vlastně teda s tím Freiburgem, když jste teda tuším dával i první nebo druhý gol. Ne. My jsme 2-2 my jsme, jsme hráli doma s, s, Libercem a v Liberci jsme 2-1 vyhráli. Aha. Jo, to bylo trošku opačně, já jsem, já jsem teda gol nedal, já jsem právě gol zazdíl, jako. Já jsem, já právě, já jsem právě z některých stránek, já jsem totiž ještě včera večer jsem si to hledal ne, ne a já ne. jsem to teda nějak my asi jsme, my, jsme, my, jsme byli tenkrát, jakoby, já jsem to úplně nechtěl, jako jo, my jsme teda postoupili do Evropské, ne, že jsem nechtěl postoupit do Evropské ligy, ale <laughs> my jsme tenkrát s Freiburgem postoupili do Evropské ligy, ale já jsem nechtěl, aby nás nalosovali do skupiny s českým mužstvem, protože Protože jsem si jako mh, za prvý, český mužstva znám, mm -hmm. jako, takže, takže s, německým, s německým týmem do, do, Česka, já jsem na všech stadionech byl, takže jsem spíš to chtěl jako podívat se někam po Evropě, abych měl mm -hmm. další zážitek. Uh, takže jsem chtěl třeba Španělsko, Anglii mm -hmm. a tak dále a tak dále. a nám na osilovali zrovna Libres, takže na druhou stranu jsem se jako podíval v uvozovkách domů, ne, když doma jsem nebyl, protože jsem třeba na to nebyl čas, ale my jsme tenkrát teda dostali Liberec a a první z toho dvojutkání, protože to byla tenkrát ta, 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 ta skupinová fáze, tak myslím, že, uh, já nevím, že to bylo úplně první utkání v Evropské lize dokonce, tyho, že jsme hráli s Libercem právě doma. A my jsme po poločase 2-0 vedli. A to byly naprostu, poměrně rychlí góly, to byly bylo no, naprosto zasloužené, jako jo, určovali jsme, možná to mělo být možná 4-0 tenkrát. A, a, a vlastně potom Liberec ve druhém poločase. Uh, Snad z první střely nebo ze druhé střely na bránu, úplně z takový střela ze fakt 40 metrů do prostřed brány a, a náš golman to takhle chtěl chytit do rukou a, a takhle se mu to nějak přes prsty jako proklouzlo a, a ten balón takhle se došoural za, za lajnu, takže najednou oni dali na 2-1 a, a, a v zápětí e, jsme udělali chybu v rozehrávce a nahráli jsme jejich útočníkovi. Který, který šel na bránu a, a během pěti minut oni nám vrhli z ničeho na dva dva, ačkoliv vlastně ten průběh utkání tomu vůbec takhle jako neodpovídal. A pro nás to byl takový šok, že si pamatuju, dnes tři minuty na to Radekováč tenkrát hlavičkoval z dal tyčku, takže my jsme během pěti, osmi minut mohli najednou třeba prohrávat. No a nicméně ten zápas pokračoval a, a vím, že ještě byla v poslední minutě standardní situace na druhé straně a, a já jsem tenkrát spal prostě fakt tisíciprocentní šanci. Já jsem to nevím, na malým vápně úplně sám nevýdaný a chtěl jsem to prostě vedle Golmana rád placíro a nevím z jakého důvodu jsem to na poslední chvíli rozhodl, že to zahraju šajtlí a dal jsem to fakt o milimetry vedle. A tenkrát jsem ten Liberec mohl jako, jako tím letím gólem jsme mohli porazit. No. Takže první utkání skončilo 2-2 ve Freiburgu, ale pak jsme jeli na tu odvetu, protože mezi tím jsme ještě hráli se Sevillou a, a s, a tenkrát tam byli Portugalci e, Estoril. A pak jsme jeli na to, na to čtvrtý kolo do, do Liberce a mně se tam povedlo s Freiburgem poprvé vyhrát, protože já jsem mm. v Liberci jako v České lize s Hradcem ani s Teplicama nikdy nevyhrál. Já jsem tam vždycky maximálně remizoval, takže že tenkrát se nám poprvé povedlo jakoby ten, ten liberec v úzovkách dobít. Vy jste vlastně v některých rozhovorech dokonce uved, že, že teda se na to vlastně docela i těšíte, hlavně kvůli tomu, že se konečně budete moc taky jako před svýma blízkýma kamarády a tak podobně. Ale jo, tak já jsem, já musím říct, že my jsme ten tenkrát měli opravdu dobrý mužstvo a, a, já jsem jako věřil, že uh, že proti, proti lisper, uspějeme a, a jak, jak, jsem říkal, tak my jsme, my jsme, to první utkání jako měli zvládnout určitě za tři body a, a, to druhé utkání jsme za tři body zvládli, když pak asi od té 70. minuty nás Liberec poměrně začal jakoby, my jsme tam 2 vedli, oni dali, oni dali, kontaktní gól a pak v těch 15 minut, 20 minut ke konci jako docela tlačili, když jsme byli docela pod tlakem, ale nakonec jsme to ubránili. A jak říkám, jak jsem říkal, my jsme měli tenkrát dobrý mužstvo a, a nevadilo mě, že, ne, nebo aspoň, říkal jsem si, aspoň člověk má možnost se ukázat uh, těm českým fanouškům nebo vůbec těm, těm mým známým, jo, vlastně jak, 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 s, jakým stylem s tím Freiburgem hrajeme a jakou hrou se prezentujeme a, a byla možnost vlastně to ukázat Všem, všem, lidem, protože v České republice, protože ty poháry utkání většinou sleduje celá republika těch, těch našich zástupců v těch, těch, evropských soutěžích, takže, takže to byla nějaká možnost se ukázat, protože já jsem jakoby, to zase tak v, po nějakým nějakým drobnohledem v tom Německu nebyl, nebo že bych, že bych byl zase tak sledovaný. Takže pro mě to byla tenkrát možnost. A, a, když už nám ten liberec nalosovali, tak, tak pak už jsem to přijmu, že to tak já už jsem se, už jsem se na to těšil, jako no, protože to byla furt Evropská liga. A, a ačkoliv jsem hrál za německý tým, tak samozřejmě jsme chtěli ten český tým porazit. My už jsme se teda o tom hodně bavili, o té podpoře ze strany rodičů, ale vlastně předpokládám, že rodiče za vámi jezdili právě i do Německa, ne teda asi úplně často. Jednou za půl roku, no. Jednou za půl roku. Mm. A už jsme se o tom taky bavili, ale pak vlastně v sezóně 2013-2014 vám do Freiburgu přišli další dva čeští hráči. Byl to vlastně teda Vladimír Darida a Václav Pilář. A přebral jste vy tu roli toho, který jim ukazuje, kde co je, kam by se mohlo jít a co by se jim třeba hodilo? Tak to musí říct oni, samozřejmě, jo. <laughs> Pilka s Láďou, ale, ale snažil jsem se o to, neviděl, jako tak byl jsem tam už nějakých 6 let a kluci přišli, takže jsem se jim snažil pomoct, tak jak tenkrát Benčík pomáhal mě, tak jsem se snažil pomáhat já jim, ať se týče co se týče nějakého překladu nebo, nebo prostě cokoliv, co, co s tím souviselo, ať už co ponítil teda trenér, nebo když jsme byli někde, když bylo potřeba něco vyřídit ve městě, nebo, nebo když jsme šli do nějakých restaurací, ale jak říkám, tak ono to jde potom strašně rychle, ale, ale, my jsme si, myslím si, že padli, jakoby, je to taková radita, že jsme se v jednom německém týmu potkali tři, jako jo, ale my jsme si, myslím, padli jako docela do a docela dobře jsme se doplňovali a, a hnedka to tam bylo takový i pro mě veselější, ačkoliv já jsem se tam jako necítil nějak jako osamocen, samocen mm. a, že jsem tam v tom Freiburgu měl rád, měl jsem tam spoustu kamarádů, ale pak, když přijde ještě taková ta, ta česká, česká stopa, jako nebo, nebo, ten nějaký další Čech, tak, tak je, to, je to... jiný prostě něco, jo? Je, je to i ten český humor samozřejmě, tak, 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 ten je takový specifický a, a, a jsem, já jsem jako zpětně rád, že, že, jsem oba dva kluky poznal. Vaši Pilař vůbec je hradečák, takže vlastně s obouma udržujeme eh, kontakty doteď. teď. A i když samozřejmě eh, oni ještě mají svoje kariéry, takže eh, to, to, není jako tak intenzivní, tak jako to bylo ve Freiburgu, kde jsme se viděli každý den, ale, ale eh, udržujeme eh, jako ten kontakt do eh, dodnes. A, a, a já jsem rád, že jsem je poznal a, a vlastně oni v té době oba dva, tenkrát byli, když vlastně Pilka ne, Pilka měl pozranění s tím kolonem, ale byli to vlastně naši reprezentanti. A jako určitě i do toho Freiburgu oni uh, přinesli kvalitu. Já vím vlastně, že uh, Vladimír se o vás moc hezky zmiňoval, on totiž v jednom rozhovoru dokonce uváděl, že vy jste byl první, kdo mu překládal rozhovor jo, pro klubové stránky. Jo, jo, no tak to to je pravda jsem to jsem tenkrát překládal já myslím že to je možná někdy dohledatelný na YouTube ale když jsem to pak viděl tak jsem se ani nemohl poslouchat jak jsem to jsem to překládal ale jo tak já si ten rozhovor pamatuju a bylo to fajn jako ta ta doba ta společná doba byla, byla, fajn. Bohužel Pilka teda musel potom po nějakém roce to, to angažma jeho vinou zranění tam, tam skončilo. Ten, ten má teda smůlu jako na, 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 ty zranění. A, a Láďa tam, ten tam vydržel teda do té doby, dokud jsem tam vydržel já, ale bohužel <laughs> pak to, to působení osmleté moje a to dvouleté ládi tam skončilo teda tím, tím, tím sestupem, no, bohužel. Takže tím se rozešli jak cesty naše, jakoby, protože já jsem ukončil kariéru, když jsem se potom ještě vrátil v Hradci, ale vrátil jsem se teda do Čech a Láďa pokračoval, přestoupil tenkrát do Herty a je tam dodnes. Ještě k čemu bych se rád vrátil, je váš první a poslední gol právě v Německu. Ten první to byl, jak se, jak se vám to povedlo, jo? Rozhrávala se teda standardní situace, rohová a vy jste, vy jste teda patičkou dával gol do brány, chtěl jste to, nebo uh, nechci se dotknout, ale byla to třeba trošku náhoda nebo štěstí? No, já vás, já vás trošku poobravím, on to nebyl první gól, jako v Německu, byl to první gól v první, první Bundeslize. Rize. V první rize, jo, protože já jsem vlastně uh, ve druhé Bundeslize, protože já jsem tam hrál dva roky uh, druhou Bundesligu, první rok vlastně jsme hráli do posledního kola o, o postup, to nám, to nám do posledního kola uteklo, skončili jsme čtvrtým a pátý, a ve druhém roce jsme tu druhou Bundesligu vyhráli a postoupili jsme, takže já jsem tam asi těch za ty tě dal pět, pět gólů nějakých. Takže, takže to nebyl úplně jako první gól za Freiburg, ale byl to první gól v první lize. A no, byl to gól patičkou, byla to náhoda, co jsem měl jako, Jakože vám budu říkat, že spíš to jako vyplynulo tak, že jsem nabíhal, ten, ten balon se nějakým způsobem ke mně dostal, ale já, vlastně já už jsem byl trošku před tím balonem a jediná možnost, jak, jak která vlastně byla, jak zasáhnout ten míč, že vlastně tu nohu prostě dám za sebe, jako to, udělám jako tu patu a to, že to potom vyšlo tak, jak to všechno vyšlo, to je prostě náhoda a to se nedá jako naplánovat. bylo to štěstí, bylo to bylo patičkou, no, tak bylo to hezký, ale, ale, já, na něj, já na něj samozřejmě vzpomínám rád, protože to byl první gol v první Bundeslize, ale, ale na ten zápas nespomínám vůbec rád, protože to byl tenkrát e, zápas, kdy e, to byl druhý, zápas pod vedením trenéra Štrajcha, který tam je dodnes, na kterého já nedám dopustit a pro mě je to, je to nejlepší trenér, kterýho jsem kdy měl. E, prostě se vším ať už lidsky, ať už odborně ale, ale my jsme tenkrát, a, a on přebíral ten tým v zimní přestávce, kdy my jsme byli beznadějně poslední a, mm -hmm. a, všichni nás jako dopisovali, že se stoupíme. A my jsme první kolo jarní vyhráli doma s Augsburgem 1-0 a jeli jsme na druhý kolo do Mainzu a byli jsme plní jako takového jako očekávání, nebo prostě, že, že navážeme na to, na to, první úspěšný kolo a že, že prostě se zase přiblížíme, protože tenkrát jsme tím prvním vítězstvím proti Augsburgu jsme se malinko ale jenom opravdu teoreticky přiblížili k nějaký tý, k těm nesestupový pozici čistě jenom teoreticky, takže jsme byli takový jako natěšený, že uděláme další ten krok. A, a, a my jsme ten tenkrát startovali a po 12 minutách jsme prohráli 3-0. Jako. A ve 20. minutě asi jsme dostali červenou kartu, takže my jsme, my jsme od 20. minuty hráli. V Mainzu prohráli jsme 3-0, takže věděli jsme, že, že, že s tím zápasem nic neuděláme. Jestli si, jestli si to dobře pamatuju, tak už jsme i v těch deseti tenkrát žádný gol neinkasovali a, a já jsem ve druhém poločastu dal ten gol, takže jsem mírnil tu porážku na 3-1, takže to byla taková poměrně hořká, hořká porážka, protože tenkrát uh, si to pamatuju, to hodnocení a ta analýza toho utkání nebyla úplně pěkná. <laughs> co teda nebylo asi úplně pěkný, byl taky váš poslední gol za Freiburg, ten byl teda do vlastní brány. I když teda já jsem na to ještě včera koukal a mně trošku přijde, že jste ten balon chtěl asi odkopnout, nebo, nebo, je to takový trošku můj pocit, jo, úplně teda... Jako když to mám popsat dvěma slovy, tak to popíšu noční můra. <laughs> ne, je to, je to... Je to... Byla to situace, kterou, když si dneska lidi pustí, samozřejmě ty připomínají neustále, já jsem je viděl milionkrát, jo, nechci říkat tisíckrát, ale milionkrát snad a, a, a vyčítám si ji dodnes, i když dneska už s tím, že Freiburg znovu postoupil jako do první ligy, tak si říkám, že, že, už snad není potřeba si to vyčítat, ale opravdu jsem si to vyčítal často, na druhou stranu si říkám, že není moc jako, si, co vyčítat, protože ono to vypadá poměrně, jakoby, skoro, že bych řekl, jako nechci říct směšně, ale, ale, ale vypadá to zvláštně minimálně. Ale ta situace byla taková, že, e, že byl tohle zápas v Hanobru, můj poslední, kdy já jsem jako deklaroval nebo jsem oznámil, že, že prostě po, po sezóně skončím a, a my jsme tenkrát hráli do posledního kola o sestup. Před posledním kolo jsme porazili Bayern, takže velká euforie a, a stačilo nám futkání v Hanovru neprohrát a, a byli jsme zachráněni to vůbec byla taková paradoxní sezóna celá, prostě on i tenhle vlastní gol do toho zapadá, protože my jsme šestkrát, šestkrát za tu sezónu jsme ještě v 90. minutě vedli. Mm -hmm. A šestkrát nám ten soupeř v 90. minutě, nebo v 90. a vejš, 91., 92., 93. nám vyrovnal. Takže my jsme přišli o 12 bodů, jako by úplně, jako to je podle mě do Guinnessovy knihy, jako jo, že, že že, to opravdu v té sezóně šlo všechno proti nám a, a, a vlastně vygradovalo to tímhle tím posledním utkáním, kde my jsme 1 a prohrávali, takže já nevím, 75. minuta nebo já nevím kolikátá a, a, vlastně z útučních Hanovru naváděl balón ze strany, dával přehrávku pod sebe a, a, tam jejich hráč, jejich hráč střílel přes nějaký našeho hráče, Golman to nějakým způsobem chytil, ale ten balon se postupně skákal, skákal do brány a teď Golman se rychle otočil a chtěl to vlastně ještě vyhrábnout, vytáhnout, jakoby, který balon postupně skákal do té brány. A já jsem vlastně dobíhal jakoby, jako trošku z jiné strany, než, než ten bránkář a my jsme se vlastně na té brankový čáře střetli. A mě ten krok vyšel tak, že mě ten prostě krok vyšel že jsem měl levou nohu stojnou a pravou nohou jsem to chtěl odkopnout jakoby, jakoby prostě ven z té brány. Nebo nártem, nebo vnější, vnějším nártem. No a, ale vlastně teď já to chtěl odkopnout ale, a ten golman tam byl vo, vo zlomek setiny prostě dřív než já a, a vlastně a já jsem možná i úplně na poslední chvíli jako i na to zareagoval a on jak se to snažil jakoby vy, vyboxovat směrem ven, tak to vyboxoval mě jakoby do holení, holení, jakoby kosti, nebo tady, tady někdo těch, a od, od té holení kosti se to odrazilo přímo jako do, do brány, do sítě, ale ono vlastně v ten okamžik, jak já vlastně jako švihám tou nohou, tak, tak to vypadá jako, že já vlastně krásně jsem to tam zavěsil, jako jo. <laughs> Ale, ale ideá byla teda taková, že já to tou nohou vykopnu, ale možná jak jsem byl v té poslední chvíli a už jsem viděl, že to ten golman, ale už ten pohyb prostě nezastavíte, takže ta noha mě vlastně pokračovala dál. A, a vlastně to dopadlo, jak to dopadlo, no. že, že, že se to odrazilo od mýho leně do, do vlastní sítě a, a, a dneska je na YouTube nadpis Crazy Own Gold. Jo. A jako, jsem šílenec, no ty, takže, takže to tak možná vyznělo. A takhle vlastně skončilo moje osmileté působení tyho v Německu, který bylo snový, fantastický, nedám na to dopustit a, a jsem vděčný a šťastný, že jsem to mohl jako prožít. A, a tak to skončilo takhle nešťastně. Na druhou stranu, já zase, když to se na to podívám trošku teďka s odstupem času a s nějakým jistým nadhledem, tak, tak se možná stalo to, co se stát mělo. To, že se to stalo mně, holce se to stalo mně, ale stalo se to tomu klubu, že teda se stoupil a ten tým se radikálně změnil. A změnili tam spoustu věcí. A udělali hmm. řez a, a začali jinak trénovat. Prostě u, u, udělalo se tam tlustá čára a, a spoustu věcí se změnila. A jim se povedlo hnedka první rok postoupit zpátky do, do první Bundesligy. Měli tenkrát spoustu štěstí. To, tu, tu, smůlu, jsme si jakoby, jako vybrali, bych mm -hmm. řekl, v té poslední sezóně, tak, tak naopak zase v té postupové sezóně se k tím přiklonilo spoustu štěstí, aspoň takhle mě to teda vyprávili. A vlastně oni z toho profitují do dnes. Jakoby, mm -hmm. jo, z toho, že tam udělali tyhle ty změny a, a vytvořili nový tým. A, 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 dneska vlastně, dneska ráno jsem se probudil a Freiburg hrál včera, já, já už jsem šel spát, protože jsem nechtěl, nebyl tak dlouho vzůru, a, a postoupili ve čtvrtfinále německého poháru, postoupili do semifinále německého poháru. Jsou momentálně v, v, v německé Bundeslize voji o, o, o postup do kvalifikace ligy mistrů, mm -hmm. nebo minimálně o, o, o příčky zaručující účast poháru v Evropě. A je, je to moc fajn a, a hrozně jim držím palce, protože protože jako je tam jako kus mýho srdce. Jo. Narodili se nám tam dvě děti, takže je to prostě pro nás Freiburg srdeční záležitost a, a vždycky jako srdce zaplesá. A je to teda, netýká se to jenom naší jako nej, nejužší rodiny, ale, ale i, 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 spoustu jako lidí, mých známých, tak bych řekl, že díky tomu, že já jsem tam působil, tak i tomu Freiburgu fandí. Jak vy jste říkal, bylo to skutečně snové angažmá, protože v první lize za Freiburg jste odstartoval přesně 100 krát, v druhé lize potom více jak 50krát a i během vlastně všech těch, těch přes 150 utkání jste dostal jenom jednu jinou červenou kartu. Jestli jsem to teda správně našel, to si přiznám, že si nejsem jistý. <laughs> já já, já si připravím, že si myslíte, že. Jako... <laughs> Měl jsem dvě červené karty. <laughs> tak já ale jednu, jsem našel... jednu, v první lize. Zase, ta, ta... Jo? Jednu v první lize a jednu ve druhé lize. Tak já jsem našel jenom tu jednu. No, ale... to vypadá jako, že vás tady chci jako furt opravovat, ale ne, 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 určitě to tak není. Ale, ale... Ale, ale, jako uvedu to teda, tak jak, jak, to ve skutečnosti bylo. Měl jsem jednu červenou kartu ve druhé lize a jednu, jednu, v první lize. A tak to prostě je. No. Tak... V Čechách jsem vyloučený nebyl, v Německu jsem byl vyloučený dvakrát. <laughs> Ta pravděpodobnost, že, že budete vyloučený na pozici obránce je, vyšší než, než na pozici útočníka, tak to prostě je a hodně někdy musíte hasit něco, co, co, prostě nejde už uhasit jinak, než, než z, Uh, pomocí nedovolního zákroku, pomocí faulu a, a jsou daný určitě nějaké pravidla a někdy prostě to přerušíte dvakrát uh, pomocí jako takzvané faulu za žlutou kartu a DTV, To Je, je to, je to jednoduché, je to rychlý. No i tak vlastně ty dvě karty během celého, celé té vaší kariéry jsou jako poměrně málo nebo na to, kolik let jste na hřišti no. strávil tak ty dvě karty nejsou úplně moc. Jo, tak já jsem asi nebyl úplně zase takový brousek, jako já jsem jako snažil jsem se hrát tvrdě tak nějak, jak jsem uměl nebo agresivně, jako ale, ale agresivně, ne záludně, nebo ne ne, ne ne s cílem někoho zranit, nebo nebo, nebo někoho, jako jsou dneska takové likvidační fauly, tak tak to, to to prostě nemám v povaze, ani ani, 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 jsem to ani neuměl, nebyl jsem nad, dostatečně chytrej natolik, jako abych, abych že je spoustu hráčů, který, který, který to umějí a, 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 budu vám tvrdit, že, že to v tom nebyl úmysl, ale, ale, ale ten úmysl v tom byl. Takže já jsem nikdy jako nechtěl nikoho jako úmyslně zranit a jsem se to hrát jako v rámci fair play, nebo v, ne v rámci fair play, jsem si vědomý toho, že jsem si po, po, pomáhal samozřejmě i i nějakými menšíma faulama, ale, ale mh, jak říkám, no, tak dvě červené karty, no, tak, tak asi to k tomu patří a, a jim, asi, asi, asi byly dvě, no, tak zaplať pám, že nebyly tři. <laughs> <laughs> oh. Tak vy jste potom teda po osmi letech kariéru v Německu uh, ukončil jako volný hráč, s tím, že vám tenkrát údajně ještě bylo nabízeno, uh, že z Německa můžete odejít do různých prvoligových českých týmů. Vy jste dal ale přednost tehdy druholigovému uh, hradci. Uh, je to teda kvůli tomu, že ten hradec vás tak trošku jako vychoval a připravil vás na celou tu profesionální kariéru, nebo, nebo že z toho hradce jste měl největší takovej. Řekněme, ten, ten růst. No, je to, je to jak říkáte, jo. E, nebo respektive ještě takhle. Já jsem vlastně v Německu skončil, mě bylo, bylo 35,5 a, a tu kariéru jsem tam ukončil, ale s tím, že už v Čechách hrát nebudu. Jo, to, to, to bylo prostě, i takhle jsem to v tom Německu podal a, a, a tak to prostě bylo. A, a i s tímhle úmyslem, jsem se takhle šel do Ček, že jsem prostě s fotbalem skončil. Že jsem byl opravdu, jakoby, my jsme tam poměrně jako v tom Německu hodně trénovali, jako byly to intenzivně dvakrát v týdnu fázové tréninky a, a dlouhý tréninky a, a, a i jsme tam kolikrát hráli e, o to, aby jsme se udrželi. Takže takže já jsem byl psychicky, jsem se cítil i za tu celou dobu poměrně opotřebovaný a už ne úplně tak jakoby fit. E, Nemyslím jako fyzicky, kondičně, ale, ale, ale spíš mentálně, jako mm -hmm. jsem byl opotřebovaný. Takže jsem šel do Čech s tím, že, že prostě končím s fotbalem. No, takže jsme se nastěhovali, zhrizovali jsme se veškerý papírování, administrativou a tak dále a tak dále. No a pak e, měl jsem do toho telefonáty z českých klubů proligových, abych e, jako hrál ještě za ně. Já jsem to všechno odmítal, říkám ne, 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 já jsem se rozhodl. No a pak pak mě teda potkal ještě jeden funkcionář hradecké, ty jo, jsme se potkali čistě náhodně a, a, ten mě začal říkat, jo, a jestli, jestli nechci pomoct hradci a, a, ve mně se to tak nějak jakoby z ničeho nic, ve mně se to jako trošičku nějak zlomilo, tím, že mě oslobil ten hradec ještě a říkal jsem si, sakra, tak já vlastně, nevím, jestli úplně chci končit a byl jsem plný toho vlastního gólu a toho sestupu a teď, teď vlastně ty myšlenky a furt, furt jsem to měl před očima a říkám, chci já vlastně takhle končit, jakože, že, že, tu kariéru, která byla krásná, skončím jakoby ne, ne na pomyslným jakoby, jako v tom vrcholu, ale na, na, takovým pomyslným dně, jako jo, protože to, mm. to, to, to bylo jako takový určitý, určitý neúspěch, no, nějakým neúspěchem. A teď jsem dostal nabídku z Hradce a teď jsem si říkal, já jsem s tím Hradcem tenkrát taky se stoupil, jako. Jo, a teď jsem si říkal, ty možná, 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 že tady mám ještě jako nějaký vroubek, tyjo, že, že bych jako měl něco, Uh, tomu hradci ještě vrátit. No, tak, tak, se to ve mně jako tak nějak uh, asi týden, tenkrát jsem ještě na dovolenou, takže se to tam celou dobu ve mně tak nějak... Uh, uh, ty myšlenky se mi hl honily hlavou, řešil jsem tenkrát i s manželkou. A nakonec jsem se teda rozhodl, rozhodl tu nabídku hrát přijmout. Absolutně nepřikázal v úvahu, že bych šel hrát ligu někam, nebo že bych hrál fotbal ještě teda někde jiné než v Hradci. Jako jo, Tak jestli někde, tak, tak prostě v Hradci. Takže první, co jsem si teda musel vyřešit, je, že, že jsem teda volal do Freiburgu trenérovi a, a ředitelovi, protože oni tenkrát chtěli, abych ještě pokročil ve Freiburgu rok a já jsem jim řekl, že už prostě ne, že už prostě nemůžu hrát. Jako, takže takže i, i tam jsem to teda jako jim volal, jako, protože jsem jim to chtěl jako vysvětlit, takže tam to snad jako pochopili, jako uh, i když jsem možná v první chvíli byli dost překvapení, ale vysvětlil jsem jim teda, že ještě teda rok budu. To jsem se rozhodl ještě rok pokračoval v té kariéře v Raci ve druhé lize a, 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 a tenkrát e, jsem si dal jako cíl, že, že bych jako s tím Hradcem chtěl postoupit do té první ligy a, a, byl jsem přesvědčený o tom, že můžu tomu Hradci jako pomoct. Mm -hmm. jo, že, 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 jsem ještě ve stavu, kdy, kdy, kdy tomu týmu mám co dát a navíc ještě to trénoval tenkrát Bohouš Pilnej, můj bývalý spoluhráč, to bylo vlastně to byl ještě taková rarita, vlastně to byl spoluhráč z doby, když my jsme tenkrát v těch 22, 2023 jsme s Hradcem sestoupili, tak ten Bohouš pokud byl se mnou tenkrát v týmu jako spoluhráč a, teď teďka to ten Hradec trénoval, takže i to byla taková nějaká takovýto takový to, takový to pucle, který jako to, to všechno jako, že to všechno do sebe zapadalo. Tak jsem že to je možná ještě to správné rozhodnutí. A, a i v něm jsem měl, protože jako, jsem měl rád jako spolu, spoluhráče. A, a takže i, i potom ta naše budoucí spolupráce fungovala na velice dobrý úrovni a, a taky hrozně rád na to vzpomínám. A, a to, že to nakonec dopadlo, tak se ukazuje, jako, že bylo moje správné rozhodnutí si o rok ještě tu kariéru prodloužit, protože se mi zase z toho pomyslného dna jsem se na nějaký ten pomyslný vrchol, i když už to nebyl úplně ten vrchol té kariéry, ale, ale, už jsem končil jsem na určitým vrcholu, že jsme, že jsme zase postoupili jako z druhé do první ligy a, a, že ten škraloup nebo ten vroubek nebo ten rest, který jsem měl k tomu hradci, jsem tímhle splatil. My jsme se dlouho bavili o přesunu z Čech do Německa, proto bych asi přesun z Německa do Česka úplně nerušil, teda neřešil. Spíš bych se akorát zeptal, jak přesun z Německa do Česka zvládly právě vaše dcery. No, uh, zvládly ho, tak ta menší, tak to, tam, tam nebyl žádný problém, jo? Tak ty, ty bylo tři roky, tak tak bych řekl, že to ještě asi tak jako nevnímala. Mm -hmm. Jo, no, to, ta vlastně ani nechodila v Německu, nebo respektive chvilku chodila jenom do školky a, a vlastně se tam ještě ani nevytvořila v, v tom kolektivu, nebyla, nebyla součást nějakého kolektivu, vlastně měli jsme ji doma, takže krom té chvilinky, kdy jsme to zkoušeli jako jí dát do školky a pak jsme jako vyhodnotili, že nemá cenu jako kvůli, kvůli jako jazyku a jako rád to tam na sílu, jsme věděli, že se budeme vracet. Ale ta, u té starší to bylo samozřejmě trošku komplikovanější, protože ta tam prošla celou tu školku, celou školku tři roky, nebo tři a půl. Uh, už byla součást nějakého kolektivu, chodila tam, udělala tam první třídu, takže pro ní to bylo, pro ní to bylo jako takový smutný, protože už tam měla i, i, i kamarády, Uh, a bylo to možná i pro ní takový trošičku bolestný, nicméně hmm, uh, ještě nebyla třeba u toho, uh, když vzpomenu tenkrát na toho Heniu Benčíka, který, který uh, to, na toho Slováka, který tam byl v mých začátcích, tak ten měl taky dvě holky, tak uh, ta jeho starší, když odcházeli z Německa tak a vraceli se tenkrát na Slovensko, tak tam ta měla strašně s tím problémy, protože už byla tak vázaná na ten kolektiv a na ten život v Německu, že vůbec do toho Slovenska nechtěla, brečela a, mm -hmm. a byly to jakoby vozovka, jako by v ozovkách nějaký relativně scény, jako říkal, že to takhle vyprávěl, tak tohle my jsme naštěstí jako neřešili a, a, a samozřejmě to pro ní bylo smutný, že nějakou možná slzičku ronila, ale ale relativně brzo jako na to zapomněla a, a začlenila se do kolektivu tady, nastoupila hnedka do druhé třídy a tam do toho Freiburgu pravidelně jezdíme, tak ještě ty jeden, dva roky se vždycky na tu bývalou třídu šla, šla podívat, ale potom už si sama cítila, že, že vlastně tím, jak už mezi nima není, tak, tak vlastně takový to pouto, pouto se uvolňovalo, až, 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 vlastně teď už jsou na to jenom takový, takový vzpomínky. A, takže se s tím vyrovnali, protože nic jiného ani nezbývalo. Uh, ještě by mě možná trošku zajímalo, jak zvládla přechod z Němčiny do Češtiny. No tak to, to v tom nebyl žádný problém, jo, protože my jsme doma se bavili česky, mm. takže ona uměla česky perfektně a spíš jen taková trošku škoda, uh, že ona uměla relativně slušně německy. Uh, za ty tři a půl roku ve školce si to dost poslouchala a měla mm. perfektní výslovnost, jako opravdu jako, jako rodilá Němka. A pak v té první třídě už začali dělat i trošičku tu gramatiku, takže ona měla určitý, určitý e, stupeň nebo určitý, e, určitý znalosti e, s té Němčiny měla. My jsme se to potom snažili ještě tady nějaký rok udržovat, že jsme jezdili tyho do Pardovy do, do, do speciální školy, aby, aby vlastně nestratila tu řeč, aby na to nezapomněla, ale moc se nám to úplně jako nedařilo a pak jsme se teda na to uh, pak už jsme to teda dál jako neřešili, protože se nám to tam úplně neosvědčilo v těch pardubicích. takže jsme to nechali tak nějak volně plynout a říkali jsme si, že snad jako tam nějaký ty ty, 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 ty závity, nebo nějaký ty ty, ty, ty vryty v tom mozku zůstaly a že se jí to jako zase opráší, až ve škole bude mít Němčinu, což se teď děje a a ona sama jako vzpomíná nebo si rozpomíná na určité věci. Řekl bych, že ta Němčina si učí relativně lehce. Ta, ta výslovnost zůstala, takže to má dobrý, ale, ale bohužel jako takovou tu, tu ona um, uměla docela plynule mluvit a, a všemu rozuměla, tak, tak to zapomněla. Prostě jako, mm -hmm. vlastně to bohužel pár let to je a, a teď to na ní, by se to naučila. <laughs> Rozebral bych teda ještě poslední téma. To vaše ruční angažmá ještě v Hradci, končila tam teda ta vaše, řekněme, sportovní kariéra, nebo ta kariéra toho hráče a pak jste vlastně ještě začal teda dělat toho sportovního manažera v Hradci. My už jsme se o tom trošičku bavili. Když byste teďka zpětně jenom pro posluchače, diváky schrnul, co vám třeba se líbilo víc, nebo třeba Jo, no, co se vám líbilo asi víc? Jako jestli, jestli pozice hráčská nebo, nebo, manažerská? Mm -hmm. Určitě hráčská, protože je mnohem jednodušší. Jo, to je, je to samozřejmě náročný jakoby fyzicky a psychicky, ale máte všechno jasně nalajnovaný, máte všechno připravený, prostě vaší povinností je přijít na ten trénink, tam odvíst nějaký ten výkon, jakoby, ale je to, když to furt beru, tak já jsem dobral, bral jako, že, že e, moje zaměstnání bylo mým koníčkem. Jakoby, mm -hmm. jo, takže vlastně jsem dělal to, co mě baví, byl jsem za to placený. a odšel jsem domů. Dobrý, tak neříkám, že vždycky jsem měl čistou hlavu, ale, ale vlastně tečka. Mm -hmm. jo, a o u, u, u nic víc jsem se musel starat. Maximálně o to, jako regenerovat správně a abych přišel druhý den zase v pořádku, prostě držet nějakou životosprávu, ale tak, tak to jsou, to jsou víceméně maličkosti. Ale potom na té pozici manažerský najednou zjistíte, že e, vidíte ten fotbal z druhé strany a zjistíte, že to, co berete jako hráč, je au, to, to, co si myslíte, že je automatický a, a, a to, co očekáváte, že, že všechno bude automaticky plněno. Tak když to pak máte plnit z té druhé strany, vy, jako z pozice toho ředitele nebo sportovního manažera, tak že to zase tak samozřejmě není jako, jo, a že se proto musí kolikrát udělat. Spousta věcí, spousta jednání, zatím spousta energie, která samozřejmě není. jako a, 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 Takže za to, já jsem za tu zkušenost jakoby, opravdu rád, protože jsem zjistil, jak se dělá ten fotbal z druhé strany, co to všechno obnáší a, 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 a kolik úsilí zatím je, a kolik, kolik cest a, a, proces, a telefonátů a a stresu a nervů a, a všeho prostě za tou prací je. a Jsem rád teda, že, že jsem to takhle poznal, ale taky jsem strašně rád, že už to nedělám. <laughs> jo, protože jsem se v tom necítil komfortně. Je to zároveň práce, kde musíte mít ostrý lokty prostě jo, kde, kde se kolikrát i nehraje úplně férová hra, mm -hmm. jako jo, že, že, musíte jakoby toho druhého jako nechci říct přechytračit, ale, ale nehraje se vždycky úplně jakoby fair a, a, to, co se třeba domluví, ne vždycky platí. A, a jsou tam takový různý jako nějaký ne korektní prostě jako vztahy mezi, mezi těma lidmi. A já jsem se v tom prostředí jako necítil úplně dobře. A, takže já jsem po těch třech letech měl potřebu prostě z toho prostředí vystoupit úplně jako kompletně, jako jo, úplně. úplně uh, byl jsem toho jako plný uh, a měl jsem, měl jsem potřebu a, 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 a hlavně neměl jsem chuť dál jako v tom prostředí pokračovat a, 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 a potřeboval jsem si vyčistit hlavu a přijít na jiné myšlenky a, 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 mít určitý odstup od toho fotbalu, což trvalo rok a, a potom v roce jsem se do toho fotbalového prostředí vrátil úplně na jiné pozici, na pozici trenérský, kde jsem dodnes a, a tam mě, tam mě naplňuje. Jako jo, to zase jsem na tom hřišti a, a, jsem, tak jsem se bavil, jsem v, v roli trenéra, asistenta teďka, ale cítím se, že že mám, mám těm klukům, co předat, mám nějaké zkušenosti a dokážu se do toho mnohem lépe vžít, než, než na tom poli jo, kde to taky vyžaduje spoustu zkušeností a tam jsem si nebyl tak jistý, nebo nechci říct jistý, ale, ale neměl jsem ty zkušenosti, které jsem si prožil na tom hřišti a, a, a na tom hřišti si myslím, že jsem schopen odhadnout nebo, nebo, i se vcítit prostě, jo? nebo být nějaký empatický, to je, jak to ty kluci na tom hřišti vnímají, jako jo? To, protože, jsem, protože jsem ty pocity zažíval dnes a denně roky. Jo? Takže a, a, to si myslím, jako, že, že, musíte prožít. Mm -hmm. To musíte prožít a když to prožijete, tak, tak, tomu i myslím si trochu porozumíte. No? Tak a tyhle ty zkušenosti, já jsem na ty, na tom manažerském poli neměl a, a jak jsem je získával, tak jsem jako viděl, že, že to není směr, kterým, kterým, bych chtěl jít. Mě by ještě trošku zajímalo, jestli vy teďka v pozici asistenta trenéra se snažíte do toho hradeckého klubu zavádět trošku, když to řeknu hodně hloupě, nějaký třeba německý, nějaký, nějaký německý styly, nějaký německý techniky, který jste si sám prožil právě třeba v tom Freiburgu. Hmm. A, ano, určitě ano, určitě. Jako jo, ale ono ne všechno jde, jako jo, mm -hmm. takže e, já jsem se tady snažil jako, i, i z pozice tý manažerský, ale, ale potom vlastně vy si to jako, hrozně rychle vystřízlivíte, protože, protože s, jinak se k tomu fotbalu přístup, nebo j, jsou prostě jiný podmínky celkově, jako v, v Německu, nebo konkrétně v tom Freiburgu a jiný jsou prostě v Hradci a a prostě nejde to prostě jako říct, teď to budu kopírovat. Prostě to nejde. Jako jo. Mm. To, to byla taková moje taky nějaká naivní začátku představa, že bych to tak chtěl dělat, ale, ale prostě to nejde. Jako to, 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 to nejde, uh, protože prostě to byste museli na té pozici bejt, abyste, abyste, to, to ani nemá jako cenu teďka se tady pouštět nějaký, uh, to, to byste museli znát ty, ty souvislosti, to, to prostě nejde. Mm. Ale samozřejmě, co jde... Je, já teďka na pozici trenérský, prostě zaži, jak jsem už zmiňoval trenéra Štrajcha, který pro mě je, je nejlepším trenérem, tak, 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 si beru spoustu toho, co jsem se od něj naučil, nebo co jsem s ním prožil. A to se snažím předávat těm, kulkům. klukům. Takže nejenom jako chování na hřišti, to znamená jako nějaký rady, jak se chovat jako hráč, ale, ale i chování mimo řiště, Jako jo, tak, tak, i, i v tomhle tom se snažím jakoby, ty kluky posouvat v té jejich kariéře dál. Jako jestli si z toho něco vezmou, to už je zase jejich věc. To už já ovlivnit nemůžu. Já můžu jenom ovlivnit to, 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 co dělám já. Takže v tomhle se snažím. Ty zkušenosti, které já jsem nabil, tak předávat dál a i to, co bych už dneska třeba udělal já jinak, tak tak se jim to snažím říkat, jo, protože, protože samozřejmě, že bych spoustu věcí udělal jinak. Tak to, to, bych chtěl být dneska o 20 let mladší, ale mít dnešní zkušenosti, ale to, to, to bohužel nejde, toto patří vlastně k tomu přirozenému vývoji, že, že, v průběhu toho života získáváte ty zkušenosti, nějakou tu, takovou tu moudrost nebo nějaký ten nadhled, který který, kdybyste měl před těma 20 lety, ale tak to byste zase vlastně byl mladý, že jo? <laughs> takže, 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 takže asi tak, no já už vlastně budu trápit, povídáme si docela dlouho, ale vlastně na konci každého dílu dávám prostor hostovi, jestli by posluchačům, divákům chtěl něco zkázat. Máte něco, co byste třeba zkázat chtěl, nebo třeba něco, o co byste se chtěl s posluchači, s diváky podělit? Já, já nevím, jestli bych něco chtěl zkázat. Já uh, možná jenom Dneska je taková složitá doba, eh, ať už z pohledu toho, co bylo, z nějaký, kvůli tomu dvoru, nějaký eh, eh, toho koronaviru, který tady byl, nebo teďka ohledně, ohledně té války, prostě, která jí, běží na Ukrajině, tak eh, já bych jako možná chtěl Zkázat všem, aby aby, uh, aby mm, tvořili pozitivní energii, aby vytvářeli a měli pozitivní mysl, aby měli, aby měli uh, myšlenky, uh, které který nás můžou, jakoby, nebo které můžou ten svět naladit úplně úplně na něco jiného, než než to, co se teďka děje. Takže aby, aby ty lidi nepropadaly nepropadali panice, aby, aby byli tady jako v srdci prostě otevřený a, a, a aby a, aby jsme se měli navzájem rádi. Tak jo. O, my vám teda ještě jednou děkujeme, že jste to pozvání přijal, že jste z Hrace dorazil a nashledanou. Děkuji za pozvání, bylo to příjemné povídání a shledanou.